nebo já se bojím spát na hajit, kdyby začalo hořet, tak pak běhám. No, co to máš pak za schýzy? Já spím akorát u Peti v teplákách. Tak bych stál tím a běžel na jim pěnem dolů. Ty. Ale tak bys si schoval tou bednou, to přirození ne. Tak velká ta bedna není. Dámy a pánové, vážení přátelé, milí posluchači a diváci, vítáme vás u dalšího dílu fantastického podcastu, tentokrát už 7. díl, přátelé. A víte o tom, že nahráváme už více jak 3 měsíce? Neuvěřitelné. Ty jo, neskutečně. 6 dílů, to je 6. tenhle. 7. Peťo, teď jsem řekl u 7. To nevadí? Já jsem tě nevnil, já jsem přemýšlel na SMS-ku, co mi přišlo. On má brain freeze ještě. A co ti přišlo? Přijde se nám, jestli to jako není. Ne, moje je spolubydlící, co vlastně neexistuje, mi psala. Kolombova žena? To je taková kolombovka. Každopádně... Co to je kolombovka, sorry. Ahoj, Marie. Každopádně dneska vlastně jsme přišli o Kubu Angela, takže tady vítám Honzu Krasinskýho, Sabču Leželovou, já jsem Pavlis, tady je Peťa Brunej, a.k.a. Bender, a je tady samozřejmě Janko. Čau, děcka. Takže dneska jsme v pětičlenném složení. A protože my... No. Kuba je naživu, jo, nebojte se. Jo, vlastně Hanzi, kde je tvůj syn? Pozval jsem ho na Fibo. Co to byl? Cože? Zlobil? Ne, to je za odměnu. To je za odměnu. Co udělal tak skvělýho, že dostal odměnu takovouhle? Co to je Fibo, prosím? No, udělal hovno, já jsem mu radši to dal. Jsem se zeptal, ale on na to neumí odpovědět, nebo ne? Je to něco, to je nějaký stát? Fibo je prostě největší fitness akce asi v Evropě, dá se říct. A co to znamená, to zkrátka? Fibo, co znamená zkrátka, nevím. Největší akce a nevíš, co to znamená. Je to Fibo, to je bude jako fitness, že jo? MVC Barcelona, taky jsem jel hovno. Prostě to je Fibo, fitness, nevím, proč International Body Building Orgasm. OK. To tam budeš mít, když tam pojedeš určitě. Cashby. Dneska jsme si připravili téma, trošku pozitivní vlastně, protože minule to bylo, co nás sere každý den. Ale to bylo docela pozitivní. Ani jako ne. Ona to byla sranda, bych řekl, ale samozřejmě... Ne, se to... Hele, byla to sranda do dnešního dne, než jsem jel zase sem. No já se k ježdění nevyjadřuju, protože hele, v těch warzonech se jezdí tak krásně, ale v té realitě to nefunguje. Jeden týpek ze mě měl špatný večer, podle mě z toho, když je poslouchal. Napsal Peťovi, že si to Peťa představuje ten provoz na silnicích, jak ježdění ve warzonech. Že když jsem baráku vlastně 24/7, tak proč se vyjadřuju k tomu ježdění, když to nejezdím, ty. No, takže vlastně jste si všichni oživili, co vás sere, tím, jak jste se měli. No já jsem si právě uvědomil, že kdyby byly ty samořidící auta, tak mě nesere vůbec nic. A Janko, kolikrát jsi jel za kamionem? Po téhle cestě jednou to zablokovali, že se předjížděli hrozně dlouho. Jednou. Jenom jednou, takže dobrý ne. To bylo dobrý skore. Děkuju kamionákům, že se předjížděli. Kamionákům. Hele, ale když mluvíte o těch kamionech, jako jenom, já jsem si vzpomněl teď úplně random. My jsme, to už je dlouho. Se Soukupem jsme jeli natáčet na tu akci, kde jsou ty, takový ten Mad Max, jak se to jmenuje, ty vole. Junktown. Jeli jsme tam, pak jsme večer domů, ztratili jsme se a jeli jsme úplně někam přes Pardubice, prostě na Liberec, úplně jsme jeli do prdele, víš co. Jeli jsme o 3 hodiny deal prostě. A jeli jsme do nějakého kopce s těmho autem, co jelo prostě sotva stovkou, nebo on úplně s tou šklepalo při kile. A za náma jel kamion v týtně. Pršelo, nikde nic nebylo a jel za náma kamion a furt na nás jakoby se natlačoval. Ale že už to fakt bylo creepy, že to vypadalo jak z hororu, prostě fakt jsme ho měli totálně na prdeli. Nepředěl vás, jo? No my jsme se snažili jako jet, zpomalit cokoliv, ale on prostě jel jenom, prostě jel na nás, ty vole. A pak nás teda předjel. Dáči je Janko. Kámo, můj Logan vytáhl 200 dole z kopce. Ale tohle bylo do kopce. Počkej. Ale on s tím měl... Běhne kamion, já to nechápu. Teď oni ho předběhli, oni jeli před... On jel za náma a... No ale dotlačoval na tebe. No. A Dimi nejhorší osobák na světě a bude kamion kilometr. Hele, on s tím jel 170 s tím osobákem, ale prostě pršelo, byla tma a kamion nás chtěl zabít. Víte, co jste měli dělat? Terminál. Měli jste vyhazovat za jízdy ty věci z těch oken, abyste byli lehčí a zvykli, jak je to v těch filmech. A když se bavíš o tý dáči, tak teď vlastně nedávno byla ta zpráva, jak sundal to Ferrari, ne? Jo. Ano, Janko to posílal, tak ano. Janko, jestli můžeš říct, co se stalo. Hele, srazilo se na Slovensku Dacia Duster a nevím, jaký Ferrari. A škoda byla vyčíslená na Dusterovi na 5000 euro a na Ferrari na 500 000 euro. Brutus, no. A ještě vlastně tu dáči, to zhezčilo, protože minule se nám vyprávěl. Hlavně Duster zůstal na své cestě a to Ferrari skončilo ve škarpě. Jinak, vlastně, k tomu, co jsme se tady bavili o tom předjíždění těch kamionů, nebo jak se předjíždějí, tak vlastně nám psal jeden fanoušek, nám psal do komentářů, vysvětloval to tam tak, že vlastně, když jedou tu dlouhou trasu několik tisíc kilometrů, takže vlastně ten rozdíl toho předjetí toho kamionu, že třeba jenom 2 kilometry v hodině rychlejší ta jízda, znamená třeba 3 hodiny jakoby do té destinace, že tam jsou jakoby rychlejc. OK, takže... ale ať se pak domluví a ať ten předbíhaný ho pustí. Takže problém je vlastně, ne že to dělají, ale že to dělají na nevhodných místech.
Že on tam vysvětloval, že si máš počkat vlastně až jedou z kopce, kdy ho to vlastně rychle předjede. Jo, anebo a ten předbíhanej by mohl zbrzdit těch 80 na 75, vyřídit to rychle a zase zrychle na těch 80. To už je milion řešení, jak by se dalo řešit. To už prostě je tolik řešení, ale jakože ten by to jeho podle mě, že to nedokážu udělat. Taky jsem chtěl jednou, já jsem nikdy snad nepředjel auto, když jsem řídil, jako, ale jednou jsem říkal, hele, předjedem tuhle tu škodárnu, stejnou 105. Ani piču, ten na to šlápnul a nechtěl, aby to přejela i na Škoda. Jsem rád dvojku, víš co? Ty vole, to bylo 4 kvalty. No teď ho měl zdát dvojku, pořádně to vytočit, ty vole. Ne, my jsme dělali, že já jsem na jedničku jsem vytáhl 60 na tom. Co? Na dvojku jsme jeli asi 120, na trojku, prostě zkoušel. O čem mluvíš, proboha? Jezdil jsem ve 105 se starý. Na dvojku si šel 120. Ne, on v Gran Turismo, víš, jo, když hrál Gran Turismo. Ne, počkej, na dvojku si tam na manuál, víš. A nezavařil z motor. No a potom jsme hezky hořeli, jako. Ale mluvíš o hře teďka, nemluvíš o reálném životě. Mluvím o reálu. On je v multiverzu jiným úplně. Na jedničku si šel 105. 60, na dvojku 120. Nevím, jestli 120. A pak se to násobilo, Janko. A pak 240, 380. A na pětku si přerošil Warp 1, ne? Tam nebylo. 150 jsme jeli s tím. To sedmi kvalt, ale. Ona to byla 105, měla to... Já nevím, mě to nějako nevychádá. Jedna trojku. A jeli jsme 105 nejvíc. Na trojku. Se jde do Rumburka ze Šluknova. Tak tam, jak je ten přejezd, víš co, dole. Tak jsme tam stáli, ty vole, v Kloboucích jsme seli fotit na Mafii. A troubili za náma auta a kouřilo se nám vzadu úplně z toho motoru, jak svině. Tak jsme vylezli všichni v těch hadrech, jak mafiáni, ty vole, v Kloboucích. Ty tam na nás čuměli jak dementi, ty vole. Ach jo. Vařilo to, no. Takže vidíš... No, kdyby si šel na dvojku 120, tak se rozhodně zavaří ten motor. Tak dobře, jak kilo na dvojku jsem jel, podle mě. Každopádně, tady máte důkaz, že Péťa kdysi řídil. Ten provoz ještě nebyl takový, jak dneska. No, kdo ale... z vás jezdí kilo na dvojku, no? Dejte do komentářů. Slyšíte, že to nestálo za moc. Hlavně jezdil jenom z Rumburka do Šluknova, tam projedou asi 3 auta za hodinu. Hmm. Takže vlastně... A do Jiříkova občas, no. Tak, a ještě jenom no, teda půjde. Zajímavost, sorry, že to protahu, ale ta Škodovka měla takový perk, že vždycky na potřetí nenastartovala. Musela se roztlačit prostě. Cože? Prostě na potřetí, když jsme kam jeli, tak nenastartovala. A pak každý třetí, jo. Kamu, jsem na... Pak teda nešla ani ručka a už to byla pak prdel. Kamu, na Loganovi jsem měl takovou vlastnost, že on někdy náhodně prostě nenastartoval. Ale jakože vůbec, mrtvo, točíš, nic nezasvítilo. A já už jsem věděl pak, že jenom otevřu kapotu, odpojím baterku na pár vteřin, připojím baterku zpátky a už to jede. Takže jsem dělal normálně restart, jak na komplu jsem dělal na starým Loganovi. Už máte dobrý zkušenosti s autama, já možná jste měl obní vozový park. Tak bál s tím vždycky v kopci, když jsem byl, víš co, vyjíždět jako na stopku. Prostě zastal jsem v kopci, stopka a za mnou přijel auto a úplně na tu mojí prdel se naliplo. A já úplně, kámo, mě nejde ani ručka, co děláš ty vole. No když to jsem teď říkala Hancovi, my tady parkujeme pod studiem a já jsem zaparkovala a to je skopečka, že jo, a Hanc zaparkoval hnedka za mnou a nalepil se na mě, jo, no. Jsem vylezla z toho auta a říkám Hanci, ne, popojeď si kousek, ty vole, já mám manuál, jako budu se rozjíždět a neposunul to, takže jako... To není tak těžký, ale... No, jako jak pro koho, víš? Já bych se bál taky, kdyby mě tam takhle přišťuch. Já to takže neznáším, já protože... Já bych Sapčo se nepodceňoval, protože sama si viděla v podnělním Hanzovu videu, že si rozjebala úplně ty kluky, takže... Že bys udělal něco špatně při řízení, tomu nechci věřit. To... Takhle už je to moje třetí auto. Peťa, teda je to moje čtvrtý auto, ale jenom... dvě předtím skončily jako ve šroťáku, no. Musel si spolubydící, že se tam potkáte ještě. Ona má v hajzlu mobil, tak jsem jenom ptal, jestli jsem nějaký půjčit z těch mých. No jestli to má v tomto hajzlu, tak které potranej. Nevím, co s ním má. Jestli je odhoven, tak je to v hajzlu. Ale já jsem splachoval dneska. Pojďme už pryč od toho, obrazím. Já už bych chtěl říct na to dnešní téma. Dobrá. Ne, lidi už to viděli samozřejmě, co to poslouchají, vidějí. Takže dneska přejdeme k pozitivnímu tématu a to je vlastně, jak si zlepšujete život. Co vám vlastně zlepšuje život, čím, jak, kdy, proč, kde a tak dále. Že možná by to mohla být nějaká pozitivní inspirace na to, na co by se lidi třeba mohli zaměřit. Tak to jsem nemusel tady být tenhle díl. Já si myslím, Pětě, že i ty máš taky určitě nějaké věci, které ti zlepšují život. Pozor, je to jakoby hodně jako subjektivní, může říct něco, co tobě zlepšuje život, že to tak cítíš. Já se nebavím o životním stylu. Jo, dobře, tak to jo. Spousta z nás má jako spoustu jako špatných věcí, bych řekl, ale co ti jako zlepšuje život, co ti dělá lepší jako den? Barzo. Takže tohoto téma
Jste si zvolili, může to tam klidně být, takže já bych jenom na začátek vlastně ještě chtěl říct, budeme hrozně rádi, pokud nám dáte odběr, budeme rádi, pokud nám na Spotify dáte hodnocení. A statistika hovoří, že 46% sledujících jsou odběratelé, zbytek lidí neodebírá, takže víc jak polovina lidí neodebírá, takže ale sledujte dejte tam ten odběr. Takže já vám položím jednu otázku. Hele, musíš teď, sorry, polož otázku, pak to řeknu. Proč by lidi měli dát odběr na fantastický podcast? Každý si můžete říct. Protože, no pojď, pokračuju. Při jak jinak by se dozvěděli Bendru slovový kód? Bender. Máš pravdu. Protože ggboostrička.com/bender zjistíte sice všude, ale tady ho říkám tolikrát, že si ho budete pátat. Dobře, good point, Janko. Co máš ty, Peťo? To smrdí, jak nemitej čučuju, a to je moje ruka. Vlastně, když vlastně sleduju, ale nemají ho tam. Takže proč by mě dá odběr, Hanzi? Protože my z Rudy radši zvedáme a moc nechcem mluvit. Kvůli tady tomu podcastu mluvíme. A to už nikdy jinde neuvidíte. Už nemluv radši. Dejte odběr a bude Hans mluvit jako ten. Baba jako Rida. Kuba. Skoro vůbec. A Sobče, máš nějaký důvod? A tím to vždycky cinkne. Protože si myslím, že takovouhle kombinaci debilů jako jen tak neto. Kdybyste viděli Sobču, jak dneska lezla do Monterek, hele. Já řeknu jim si Monterky a ona se slíkne do naha, aby do nich lezla. To můžete vidět u mě na stoličku. Tak v reálu. Řekl, no dej fans, si na sebe ty Monterky. To taky takhle funguje. Takže cokoliv ti řeknu, to uděláš, to je dobře. Příště dej třeba rukavice. S čepicí můžeš ještě. To bych chtěl říct. Důvod, proč by mě dal odběr. A než ho vymyslíš, tak co nemáš, tak já bych chtěl říct. No, povídej ty. Že nám chybí tady ten jeden silver button. No to je taky. Takže to prázdné místo bychom mohli zaplnit. A hlavně, no, videa děláme strašně moc let už. A hrozně moc jakoby lidi chtějí vždycky jako vám dávat otázky, povídat se nějaký témata a tak dále. Tak vlastně tady to je nejlepší příležitost. Přesně tak. A oni to nevyužívají dostatečně. Nejhorší, že se vlastně furt tady na to samý ty lidi. Takže tady vám řekneme všechno. A na těch streamech taky. A hlavně. Ty vole, Janka sleduje kolik? Má 100 tisíc. 125 tisíc. Ty vole, má už 100 tisíc. Vlastně si nazděne. Janka sleduje 125 tisíc lidí, tak proč tady je jenom jako 32 tisíc? Děláš si ze mě p***l teďka. Ale jako chápeš, jak to myslím? Já. Ty máš 120, on má nějakých 240. Já mám 420. On tě normálně označil za nejslabší článek. Ne. Ty mě úplně zdysil. Sapčala, ale jenom, že skončila, jako měla víc. Měl vždycky víc. Máme prostě dohromady tolik odběratelů, že dejte odběr. Ale hodně z nich jsou ty sami lidi teda. No jasný. A takže bych chtěl 30. Říct, že jsi jenom poloviční Hans, tady to vidíš. Ale to není, nemusíme to jako vysvětlovat. Jsou ty kolena prostě. Hele, my to nemusíme jak vysvětlovat. Na posledním vaření jsem zařval vole do kamery Tomáše, že jsem zafusal ksicht. Ať dají odběr a přibylo 3000 lidí za ty 3 dny. Ale to je vždycky, když jim to řekneš, tak najednou a jo. Že, dejte odběr! Ježiš to sorry. A komu flusneš, že jsi tu dneska? Teď mi bych ještě zeflusat. Promiň tome. Takže přátelé, hlavní otázka, co vám zlepšuje život? Janko, minule začal Hans. Janko? Pojďme to vzít od Janka. Janko, zlepšuje určitě jako život. Konkrétní aktivity nebo jak moc to chcete? To je na tobě. Co tobě zlepšuje život? Nebo co bys vlastně, takhle, kdyby se bavíme se asi o kvalitě života, no, a takový ty spokojenosti. No jasně. A mně teda osobně přijde, že taková ta kvalita života je hrozně moc za ty vyváženosti toho, co člověk dělá. Že se třeba vždycky cítím na hovno, když třeba celý den dělám jenom jednu aktivitu nebo takhle. A hrozně moc mi vyhovuje třeba, že si v jeden den třeba ráno vstanu, dělám na komplu pár hodin, pak jdu třeba do fitka, zacvičím si, pak mám třeba nějaký klienty a pak třeba večer jdu do wellnessu nebo na procházku. Že si hrozně rád takhle jako kombinuju aktivity. Jako, takže to má jako prostě mít pestrý život. Režim, jo? Nebo pestrý. Pestrý a jako kdyby střídat ten druh těch aktivit, že mě hrozně nevyhovuje třeba celý den sedět za počítačem nebo celý den jenom pracovat. To jsi někdy dělal? Jakože celý den sedět za počítačem? To ještě byl ne. Málo, jako zkoušel jsem to, ale jako absolutně mi to nevyhovuje. Jak dlouho si nejdýl hrál na kompu v kuse? Ale po 6-7 hodinách je mi blbě. Jako fyzicky se cítím strašně divně. Takže nikdy jsem nehrál víc, 6-7 hodin. Lidi, pokud... ggboostrička.com/bendra, můžete hrát 10 hodin. Ale já mám pak pocit, že nevím, co je realita a co je doopravdy. Jakože když jsou furt v té hře třeba 6 hodin, tak já pak vstanu a mám pocit, že je něco divně.
No hele, já... Řekl to ten člověk v tom komentáři, tak to vidí Peťa, ten provoz, Warzone provoz. Jo, no, to je debil. Já když jsem hrál PUBG dlouho, tak se mi pak zdálo, že hraju PUBG normálně. Nemyslíš, že ho třeba dobili? Já ne, prostě jsem spál a zdálo ale, se mi, že ale hraju. Ale tohle jsem mýval taky, že když jsem hrozně moc hodin dělal jednu aktivitu, tak pak jsem šel spát a byl jsem v tomhle. Ale tohle jsem měl jenom u toho PUBG, že fakt jsem si šel lehnout a říkám, a teď se ještě zapařím a spal jsem a zdálo se mi, že no, protože to je takový to hovno, že prostě... Máš špatný sens to. Ale třeba s programováním jsem jako, to sami, když jsem byl ještě ajťák kdysi bylo dobrý, a programoval jsem třeba 8 hodin denně a pak jsem šel spát, tak fakt úplně mi jela ta hlava úplně divně. Takový úplně algoritmy nějaký mi tam jeli a úplně... Hele, já takovýhle haldy teda musím říct, že jsem měl jenom spíš, když jsem koukal na nějaký seriál v kuse. Já jsem třeba sjížděl Hvězdnou bránu a sjel jsem 12 dílů za den, víš co. Tak se mi pak zdálo, že jsem ho unil a střílíme to. Takže 12 hodin koukal na Hvězdnou bránu třeba. To se někdy zolik času. Jo. Když jsem se měl učit na maturu, no. Jo, takhle. Tak jsem si opět tohle to já jako nikdy nedělám, že já vždycky jako, že střídám ty aktivity. Že se fakt snažím, že třeba 4 hodiny jsou s klientama, 4 hodiny mám na komplu, 2 hodiny mám svůj trénink a pak jdu někam ven, chápeš? Mě to hrozně vyhovuje to takhle dělat. To zní najímavě. Takže když bys měl být konkrétní a někdo by se tě zeptal, Janko, ty vole, co jako, co ti děláš šťastnějším životě? Jak si zlepšuješ život vlastně? No, mně prostě přijde, že člověk má takový ty různé oblasti, že máš třeba sociální sféru, kde se stýkáš s lidma, pak máš intelektuální sféru, kde jako nad něčím přemýšlíš a něco jako řešíš, fyzickou, že děláš nějaký pohyb. A já jsem nejspokojnější, když to mám docela jako vyváženě nakombinovaný. Mně přijde hrozně, jako, že mi kazí, já jsem to zkoušel za život, že třeba jenom sportuju, nebo že jenom dělám hlavou, nebo tohle, a vždycky tomu něco chybělo. Když jsem třeba kdysi dávno byl ještě ajťák, tak jsem prostě přišel do práce, 8 hodin jsem tam kodil, pak jsem šel domů, učil jsem si nějakou novou technologii 2 hodiny a pak jsem úplně cítil, že jsem prostě divný, protože jsem nebyl s kamošema, nebyl jsem cvičit. A teďka, jak posledních pár let se to snažím jako docela úspěšně kombinovat, tak jsem nejspokojnější, co jsem byl. Okay. Hlavně fakt taková ta sféra, sociální, intelektuální a fyzická. Že mi přijde, že většina lidí jakože jedno z toho pak jako začne zanedbávat. Vlastně je jako dobrý, máš pravdu, že když máš ten den jakoby bohatý na všechno, tak pak máš takový jako a nemám pocit, že mi něco uchází, víš, že do večer spát a mám pocit, že jo, prostě to byl naplno prožitý den. A kdybych dělal jenom jedno z toho, tak mám pocit, že víš, že třeba kdyby byl sociální celý den, byl s kamošema, tak mám pocit, že jsem nic nevytvořil, že jsou jak kdyby takový příživník společnosti, chápeš? Jako, ale to, co říkáš, je k zamyšlení, protože já takových dnů mám strašně málo. Protože vlastně já třeba mám strašně málo dnů, kdy mám takhle prožitý den, že si říkám, ty, bylo to naplno. Hele, pro mě je to strašně dobrý, protože to chápeš, jako kdybych třeba, nebo třeba kdybych přemýšlel hlavou v práci a pak šel za kamošema, tak zase mám pocit z toho těla takový, že je nevyužitý, že jako kdyby chradnu a tak dále. A zase třeba zažil jsem takový období, že jsem třeba pár měsíců nemusel vůbec přemýšlet, že jsme jenom točili videa, chodil jsem do fitka a to jsem zase měl takový ten divný pocit, že na co tu hlavu mám, jakože, víš, že prostě nic nevytvářím, chápeš, jakože ať cokoliv z toho zanedbávám, jo. Tak mám pak zase blbý pocit. A když využiju všechny tři ty stránky, tak a ideálně fakt v tom jednom dnu, že to není, že pondělí, úterý přemýšlíš, středa, čtvrtek cvičíš, ale fakt do toho jednoho dne si to fakt jako rozdělit. No jak to máte vy? No tak to, co říká Janko, je vlastně docela dobrý, ale já bych taky ještě na to se podíval z jiného vlastně pohledu a to je vlastně, že stereotyp, že spousta lidí žije v tom stereotypu, což je špatný, tak si myslím, že zlepší ti život určitě to, když ten stereotyp budeš co nejvíc narušovat. Dá se říct tak, že prostě, nevím, jak bych to řekl. Já jsem úplně vajzlu. Já jsem tady ten díl chtěl brát jako pozitivně, ale vlastně zjišťuju, že jsem úplně... Mluvil 3 minuty a Pavle se to vajzlu. Já nemám takhle teda naplněný život ani hovno. Ne, já si myslím, že... Ale zkuste, je to fakt dobrý. To nejde. Teď jsme sami řešili vaše odběry. Já se o ně musím starat, jakože nemůžu vypustit. Ale minimálně, kdyby jsi tam, tak sociálně jsi s náma, že jo? Dobře. Přemýšlíš dost, kdyby tak... si ještě tam strčil někdy ty sporty, podle mě, tak bys to tam měl. Vlastně, ale... Jediná sociální vazba s váma je, že točíme tady ten podcast. Ale tak tohle je sociální samo o sobě, že jo? No a ne, tak udělali jsme to, protože mě to hrozně baví a mě jako chyběl ten čas s váma. Lidi to nechápou třeba, nebo hodně lidí to jako nechápe, nebo tak. Ale víš co, prostě jo. My jsme od sebe odříznutí, jasně. Všichni žijeme v každém městě nebo takhle a v podstatě si troufnu, že jste velká část mých přátel. Ano. Já ještě bych chtěl upřesnit, že ta sociální sféra, to nemusí být volný čas, to může být práce. Když jsi programátor, tak děláš hlavou v práci. Když jsi třeba influencer, tak děláš sociálně v práci, chápeš? Když jsi profi sportovec, tak děláš fyzicky v práci. A tím pádem, když si můžeš v práci odbít jako jednu tu část těch svých potřeb, pak v tom volném čase si to jako zkompenzovat a mít tam jako všechno, že? Tam jde asi jenom prostě o objem té práce. Jako víš, kdybych bylo mý. Samozřejmě, když začneš pracovat nesmyslně moc, už se to nedá utáhnout, že? No. To už pak je jako v prdeli. Jasný, no.
A ty chtěl Honzi něco doplnit? Ne, asi takhle. V tvém případě asi vlastně na zlepšení života si myslím, že udělat si víc času sám pro sebe. Takhle. Protože jakoby já když mám dny takový, že prostě nemám čas na sebe sám, jako na sebe, nebo že právě jak to říká Janko, ono to spolu tak souvisí, jenom je to trošku jinak. Když celý ten den dělám jenom to, co musím, tak je to špatný, jako kdyby. Je to ten stereotyp, který prostě to jakoby zabíjí. Takže vždycky je dobrý určitě každý ten den mít tam tu chvíli, kdy ty si budeš dělat něco, co ty chceš, bez ohledu na to, že máš manželku, děti, přítele, přítelkyni. Hele, já s tím souhlasím, nevím, že můžu doplnit. Mně přijde hrozně dobrý, když v rámci toho času pro sebe jdeš do protivky toho, co jsi dělal ten celý den. Jo, že sám každý trenér zná, že když má někoho, kdo v práci pracuje hlavou, jak hrozně moc mu prospějou ty tréninky, že jo. Nebo když někdo, kdo je v práci takhle sám prostě zavřený, ty víš, jako, že tam sám sedí za komplem a pak jde s kamošema na pivo, jak strašně mu to prospěje. Takže za mě jakože budeš třeba 10 hodin pracovat hlavou na komplu a pak půjdeš domů hrát hry na komplu, tak to nic nevyřeší. I když je to jako doba pro tebe. Ale když půjdeš do ty protivky, tak ti to podle mě jako hrozně prospěje. Jako já jsem dřív trpěl na úzkosti, když jsme točili bomby, ještě když byla Sapča, točili jsme každý týden k tobě a tak dále, teď máme takový omezenější režim, ale zase do toho přišly jiné věci, že jo. Ale když to bylo nejvíc naprosto, tak já jsem trpěl na úzkosti, protože jsem byl furt doma zavřený vlastně sám. Ale odbourá to u mě pes. Od té doby, co máme psa. Ale pes je jak kdyby sociální vazba. Že? Ale když právě jakože máš hodně stresovou práci, máš ty úzkosti a šel by si zacvičit a šel by si jakože s lidma, který máš rád, prostě trávit čas, a jsou úplně přesvědčené, že by to pomohlo, jako drasticky. Hele, já vím, o čem mluvíte, jenom prostě to nedokážu aplikovat, protože prostě mě hrozně tíží to, ty vole, musím to udělat, musí to prostě být, víš, protože se to odrazí pak, jakoby mám takový ten pocit, že pak se ty věci začnou hroutit. Ale ono to jako víceméně je i pravda, takže jako já to plně chápu. Je to v prdeli, hele, až bude e-shop a všechno, já na 2 měsíce zmizím. Budete si tady dělat, co chcete, já prostě na 2 měsíce zmizím. Tady ty orgie na pozdech. Tady ty barinky, early king, první, co bych chtěl dělat, až to nebeže roztírat na pozdech, jo. Čum, Pavlis odjede, spustí se shop a my tam s Peťou na tom shop, na tom skladu budeme balit ty balíčky, nikomu nic nepřijde. Ježišmarja. Řeknu si po 14 dnech, kouknu se, co doma novýho a liberecký zprávy, víš co. V centru Liberce vyhořel dům, komerční. Frýdlanská je vajzlu. Frýdlanská schořila. Sapče, povídej. Jestli k tomu Jankovi chceš, jako, jak to máš vlastně ty? Já bych navázal na to, jak Hans řekl, že je důležité udělat si čas pro sebe, protože mě třeba jako dělá hrozně radost, když jako žiju ten den jako trochu pro někoho jako jinýho, že jako fakt hrozně ráda pro někoho vařím, uklízím, peču a tak dále, ale pak se někdy jako na konci dne přistihnu, že jsem vlastně neudělala vůbec nic pro sebe a že jsem vlastně celý den žila pro jiný lidi, že jsem třeba, nevím, se starala o tamhle o psa, tamhle jsem třeba navařila prostě pro přítele nebo pro rodinu nebo pro někoho, že jako měla přijít návštěva, tohle to, a že vlastně furt jako celý ten den jsem byla v zápřehu pro štěstí někoho jiného a furt jsem jakože vymýšlela a dělala něco, abych udělala šťastný lidi okolo sebe a pak si vlastně řeknu, a co jsi udělala pro sebe. A někdy jako mě to vyčerpává a pak se přistihnu, až když už jako jsem vyčerpana. Takže si myslím, jakože je fakt hrozně důležitý si průběžně dělat ten čas na sebe. Ty jsi takováhle, co tě znám? Protože od jak žil, co tě znám, když jsme točili nebo jsme něco dělali, tak ty si vždycky pekla nějaký dobroty nebo si něco připravoval nebo takhle. Což ti vlastně ukrajovalo ten čas, který si měla mohla zaměnovat sobě, takže já si myslím, že to je odraz tvýho charakteru, víš? Jo, určitě. Tak jako je to takže zároveň je to... i zdroj jako mojí energie je, když jako já pro někoho něco udělám a vidím, že on z toho má radost, tak mě to dobíjí zpátky. Takže jako to není tak, že tě to jako vyčerpává. Ono tě to zároveň i zpátky jako nabíjí. A je to super. Ale jako to neznamená, že máš dělat jenom to prostě. A vím, že takhle to má jako hodně lidí a hlavně hodně jako žen, že tím, jak prostě se pasujou do té role té opečovávatelky, ošetřovatelky, matky, manželky prostě a tady tohodle z toho, tak pak jako někdy hodně zapomínají na sebe a vlastně ztrácejí úplně tu svou jako, jak to říct, u těch žen ženskost, ale jako určitě to tak ženský. Má i spousta třeba tátů, že fakt jako dělají non-stop prostě všechno jenom pro rodinu a pak třeba zapomínají na to, že by si mohli jít oni zacvičit nebo nevím,
zalovit do lesa, nevím, myslivci, prostě víš. Ale jo, ale fakt klidně i do baru, jako jo, prostě jo, klidně s kamošema na pivo, víš, to nikdo nechce mít doma ožralu, co prostě každý den chodí chlastat do hospody, ale zároveň prostě jednou za čas... Rozumím tu aktivitu. Jasně, ale jednou za čas prostě taky chceš jít třeba vypadnout s kamarádama, takže prostě fakt jako podle mě klíčem k životu, nebo klíčem ke šťastnému životu je fakt jako myslet občas i trošku sobecky na sebe, no. Peťo, ty jsi se teďka vlastně ptal, kde jsou takový ženský. Já si myslím, ale že to je takový společenský stereotyp, nebo máme to takhle od jak živa, to je podle mě daný výchovou a všim, že ženy většinou jsou v té pozici té pečovatelky, která se stará o tu rodinu, nakupuje vaří. Jako, jo, ale přejmě, že už to taky není tak, tak moc. A to i chlapi jako to tak některý mají. Jako já znám spoustu chlapů, kteří fakt jakoby mají prostě prioritu tu rodinu a ráno vstanou, jdou do práce, přijdou večer, věnou se pak ještě těm dětskám, jo, teďka mají na starosti auto, mají na starosti, já nevím, hypotéku, tohle, a v podstatě non-stop od rána do večera žijou jenom pro tu rodinu, jak to nemusí být vůbec ženská záležitost, jako znám i jako... Já znám víc teda těch, jako, těch tradičních rodin, kde právě fakt ta ženská úplně... Jo, jako určitě jede ty bomby, je to častěji, o tu domácnost, no. O ty děti, všechno jako... A... Tak on taky záleží na kultuře, že jo? Je to živitel prostě a... Jako rozhodně v Americe to třeba není takhle drasticky, jak u nás zažitý kulturně, že jo? A tak já třeba nemám děti, víš co, a nějakou extra rodinu, o kterou bych se starala, a přesto jakoby mám ty tendence to dělat, víš co, ať je to o přítele, o psa, o rodinu, kterou mám, jakoby, která bydlí blízko, tak prostě nevím, automaticky, když mamka ještě byla v Česku a volali jsme si a říkala třeba, jo, já nestíhám jít z práce a Peťovi to její manžel nestíhám navařit, tak prostě nevím, automaticky jsem šla a udělala jsem to, víš, taková ta potřeba všechno jako zachraňovat, všechno lepit na úkor někdy svýho času prostě. To mi přijde, že jako hodně lidí má tendenci dělat, no, že jako nemusíš všechno zachraňovat nutně, když to má být neustále na úkor tvýho štěstí. Yes. Takže má to dobrý, mít pestrej den. Stereotyp prostě odbourat, nespadnu do stereotypu, viď? Já si myslím, že se k tomu určitě ještě několikrát vrátíme. Peťo, můžeme jít k tobě. Co tobě zlepšuje život? Jestli máš něco konkrétního, co cítíš, že prostě bys třeba to jako někoho mohlo inspirovat? To nevím. To je těžká otázka, co mi zlepšuje život. Stereotyp. Asi to se... Miluju stereotyp. Ale zase já si myslím, že vím jednu věc, která ti zlepšuje život. A to bych řekl, že prostě ty se fakt podle mě živíš tím, co tě baví. Jako to samozřejmě. Kdybych se žil něčím, co mě nebaví, tak se zabiju. Asi já jsem ten člověk, co by to nedal prostě. Fakt jakože... Nebo něco bych musel dělat, co fakt nemusí... Nevím, fakt mě by vadilo někde dělat něco, co mě nebaví, ty vole. Co bych měl takový problém. To vadí víc lidem, ale nemají na výběr. Jasný, ale... A já třeba neberu jako natáčení videí, ale mluvím já vím, třeba o hraní. Že to... Víš? No jasný. Jo, ale že já jsem třeba dělal 12 hodin ze zbíječkou, víš, a taky tam nechceš bejt, ale... A tak jako... to si na vzduchu. Jsou tam i výhody, Janko, vidíš? Máš pohyb, občas někoho potkáš. Akorát pak vybil tu zbíječku a rozdělal to. To je těžký, nemůžu říct, dělaj to, co je baví, to nemůžu, to dělá malý procento z lidí, že jo? Právě. Jenže já si myslím, že se to dá uchopit a i když to není práce, tak jako podle mě hobby, pak ty můžeš, koníčky no, bys měl mít. Když to není tak jako hobby. Jakože vždycky musí mít něco, co tě prostě... naplní. Když to není práce, tak by to měly být jiné věci, že jo? Prostě ty... Ne, že si řekneš, mám na hovno práci, tak můj život stojí za hovno, už nebudu dělat vůbec nic. Musíš si najít něco, co tě pak baví, no. Prostě. Jako je super, je to fakt super to, co dnešek umožňuje těm lidem. Vemte si, kdyby, co bychom dělali, kdyby nebyl ten YouTube, jako to už jsme řešili, ale jakože to fakt hustý, kam se to posunulo, že teď každý může mít nějaký takový hobby. Vemte si, kolik je TikTokerů, že jo, takovýhle. Že jakoby, samozřejmě jsou i jiný hobby, než tohleto, ale spousta lidí přijde, že začalo dělat něco na ten internet, no, v poslední době. Že to je největší fenomén teď mít jako koníček tohle. Kolik je streamerů, tyjo, kolik je toho. A i když třeba nemají tu sledovanost, tak aspoň něco, co je baví, víš co, jakoby. To jsme viděli. Tak víš, aspoň ho to baví. Dětem dává na dobrou noc, jo. A komu mám, tak musíš mít ten čas pro sebe, víš co. Otec roku, viděl jsi to, co dělá? Kámo, to ti pak musíme pustit. Takhle má malou na klíně a řekne, no dobrou noc, dá jí pusu, a když odloží a ona začne brečet. A on, co k***a zase řve, vole, no. Víš, že na ní hodnej, řeknu, pak ona začne brát a úplně seřve, jak se ní, a na Twitchi. Kámo. A pak na tom Twitchi z té nuly skočí ta jednička, ne? Ten sledující jeden. Teď... A zase. Ne, a tam ta sociálka, tam přibydete. Ty jsi teď zněl úplně jak ten Milda, ten hlas, ty vole, mi přišlo, že jo? Ty vole, to je... Co je k***a do
Ne, jako no. Prostě jo, to mi zlepšuje život, to, že dělám, co mě baví, no. Je to ale dobrý, že si řekl ten online říkáš... svět, že online, vlastně, že online je dneska, hodně lidí se k tomu píná, že ten online umožňuje fakt se realizovat, v čem chceš. Že podle mě, i kdyby si opravoval topení, i kdyby si spravoval pračky, pek, cukrový, cokoliv, tak vlastně, když to budeš dávat online, nebo uděláš si web, uděláš si videa, uděláš si cokoliv, jakože se můžeš fakt realizovat s čímkoliv. A přesně jak říkáš, ať děláš už cokoliv, tak to můžeš ukázat těm lidem. Vím, že i streamovali lidi, kteří dělají domácí práci, že třeba opravujou, rekonstruujou. Mm. Víš, Tome, koukali jsme na Twitchi, jak nějaký lidi rekonstruují, normálně dělají zednický práce. A my se točí na tom Twitchi a sledovali to. Má to sledovanost právě. Cokoliv tam uděláš, to je super právě. Tohle jakoby, a spousta lidí má tu potřebu dávat jakoby do světa to, co zrovna dělají. Já zase nejsem zase takovej, že bych furt sdílel, co dělám, víš, co storyčka každý den. To spíš jakoby už pak dám z donucení, aby něco bylo. Mm. A souhlasíte, že i doba taková vlastně, že když nevíš co, tak se slíkneš prostě. To prachy. Já si myslím, že hodně jako reálně holek a takhle prostě jsou fakt takový, jakože prostě já nic neumím, nevím, co bych dělal, nebo tak se budu slíkat a je to takový ten univerzální, víš, že ten online, jako myslím ti, že ti to umožňuje. Tak chápu, jak to myslíš. Víš, jak to myslím, že máš tu možnost. Je to hrozně seré tohleto, že vlastně. Když nebyly nějaký OnlyFans, nějaký takovýhle weby, nebo jako co říct, víš co, když byl fakt jenom takový ten pornoprůmysl tradiční, tak podle mě to nebylo tak snadný, jak dneska. Ale si myslím, že to bylo právě horší. Za mě to teda bylo podle mě horší, protože když nevím, jak to říct nějak slušně, ale když ta holka nebyla úplná coura, ale byla polocoura, tak měla na výběr, jestli skončí na bílým gauči, nebo nebude dělat vůbec nic. A teďka takový ty polocoury můžou jít přesně na tu čáru, kde chtějí, a nemusí celou tu cestu. Předtím nebyl výběr, předtím buď prostě ale všechno, to je, nebo ale nic. To, když se o tom bavíme. To, co říkám, že právě teďka. Ale vlastně já si nemyslím, že je to špatně. Já si myslím, že každý jde tam, s čím je komfortní. A no, ale čau, jsem to říkal, já jsem říkal, že to právě umožňuje těm lidem, těm holkám třeba a tak dále, se právě takhle realizovat. Víš, a že můžou jít na to pomezí. Janko, já mluvím o tom, jo, že to je dobře. No jasný. Okay, ne, okay. Jako dobře, špatně, že můžeš prostě spadnit dneska i to, sebe. Že se slíkneš, jakoby, chápeš, jo, že dřív to nebylo tak snadný. To je ono, jsi se jako nafotil na Polaroid a šel se to vytisknout někam. Rozdávat na ulici. Rozdávat na ulici za 5 babek. Dostaneš další. Můžete si předplatit, pane, v těch 50. letech. Jo. Takže když si budu třeba... jako prno bylo úplně zakázaný, že jo, to bylo... Ty na to nevím, ale spíš byly obrázkový jako časopisy, fotky. To, Larry, to Lid versus Larry Flint, že jak byla ta kauza, tak taky ještě nesměli dávat moc. Kámo, já jsem tak starý, že jsem si doma tahal porno obrázky na disketě. Já taky, ze školy. To jsi starý. Sapče, jsi se chtěla něco zeptat. No, jestli když si budu chodit ty chodidla na OnlyFans, jsi už jsem jako ta coura. Hele, ta škála je třeba od 0 do 100 a tohle by si byla třeba 3 ze 100. Jenomže já si nemyslím, já, tak to je dobré. Já si nemyslím, že to, víš co, to je právě to, že vlastně... to je třeba, jak to mi za to stojí. Jako stovka jsou chobotnice a daví lidi, víš. A... jako takhle. Kdyby si někdo kupoval nohy jako fotky, tak to dělám taky, když si vyfotíš nohy. Víš, prodávají se prdy, že jo, v skleničkách. Takže fotky nohou, to je úplně v pohodě. A ty jsi vzala ty plavky, co jsi tam nechala, to jsem zklamaný. No, ale já jsem ti tam nechal trenky, když to. No, tak to jsem nadšenej. Jenomže ono, když se řekne OnlyFans, jo, tak ty lidi to mají spojený s tím no, contentem, ale vlastně to OnlyFans můžeš sázet kytky, můžeš tam dělat. Tam jsou třeba kuchaři a trenéři. Ne, ale víš, je jich tam málo, ale existuje Patreon. To. No, takže Sapčo, mohla bys to náchodidla. Ale existuje to, fakt. Já vím, že... Neviděli jste na novinkách, ta Borka si vydělává 1 000 000 korun měsíčně, že hraje obrini. To. Hraje obrini, ona má miniaturní postavičky, malý. Lidi platí za to, že udělá postavičku malinkou, jakoby, jak jsou oni. A ona je jí cucá, je, strká si je mezi palce, mezi to. Ale to je, hele. A tak dále. Hraje 1 000 000 měsíčně? 1 000 000 měsíčně, no. 30 tisíc liber. To budu dělat. To je, hele, to jsem si šel jako moc malá na obrini. Uchylka, že někdo má rád jako menší obrině prostě, že to zrušuje, že jsou tu obrině. No. No a ona má tolik fanoušků, že si vydělá 1 000 000 korun měsíčně tím, že hraje, že je pojídá, že na ně sedá, že takhle, že ty lidi to prostě, se jim to líbí. Takže vidíte, tak můžeš si fakt čím chceš. Ty se museli u King Konga a u Godhilly ty vole dobře nahodit. Godhilly. A už tam pletu Godhaj lidi, sorry. Godhilla. Godhilla. Godhala. Ty můžeš z Godhaj udělat Godhilla, ne? Godzilla z Gotemu je Godhilla. Godhala. Peťo, tak zkus to nějak konkretizovat, jestli to teda dokážeš nějak pojmout teda. Co za tebe je něco, musíš mít spoustu těch věcí. Já myslím, že prostě se taky vyčilovat je úplně krásný, ale... Ale tak zeptám se takhle třeba. Proč kouříš? Něco ti to musí co, dávat. Co, cigarety? Ne? Já nevím, já prostě musím něco v té hubě. A prostě aby se se mnou nerozešel. Ne, tak jako já jsem jenom chtěl výšek. Ne, pero jo. Děláš to, že chceš mít něco jakoby v hubě.
To nic nepřináší. Myslím to tak, že... Jako jo, no. Cigarety puberťáci. Cigarety jsou zlozvyk, ale nekouříš. Je to zlozvyk. Chceš mít tu cigaretu, ale že chceš něco jakoby dělat. Že chceš... Já jsem k tomu přišel úplně jak debil prostě, díky Tomovi, ale mě, jako já nevím. Je prostě... A neskoušel třeba tu ajkovku aspoň? Tam, kdyby šlo jenom o tu hubu, tak si koupíš toho přísavkovýho, dáš si ho do prostřed, tyve, kde máš ten křížek aimovej a můžeš ho mít furt v puse a můžeš hrát při toho. Nemusíš kouřit. Ale já jsem v tomhle hroznej, ve všem, jako když něco prostě dělám, nebo to. Protože děláš něco, co ti s velkou šanci dá rakovinu a proč, nevím. No hele, a neskoušel jsi někdy nějaký testy? Jestli nemáš nějakou právě tu ADHD, něco takového, že musíš furt něco... Jako, to asi nemám, ale chtěl bych jít na jiný testy, no, brzo. Tam radši nechoď. Takže co ti zlepšuje život? Testy, vole. Testování, vole. Negativní testy. Ale prostě... Já jakoby si prostě dokážu udělat... Negativní testy jsou pozitivní testy. Že si dokážu udělat chvilku prostě asi na sebe, no. Jinak bude vakcína na AIDS, tak do 10 let. Já si moc nezlepšuju život tím, co dělám, ale jo. Bude. Ale to si ji musíš píchnout předtím, než to AIDS máš. Jak je ta mRNA vakcína na COVID, tak to vyvíjí na HIV, do 10 let bude, takže... A co já mám HIV do HIV, že to... Ještě těch 10 let zvládně Petře a bude to dobrý. Prostě hned, víš co, jenom slyšeli slovo testy, tak hnedka to nejhorší, víš co. Jo, no. Ale zase, jak říkal Janko, že on potřebuje dělat něco jiného za ten den, tak já to mám kolikrát jiný, když prostě, víš co, prostě mám tady to video, co se musí udělat, tak prostě jedu jenom tohle a nic jiného mě nezajímá. Jakože... A tebe to vyhovuje? Nevím, já jsem prostě máš jeden, na jednu úlohu na den, nebo a prostě tady, si ten říkám, to teď ty vole, tady chci si dělat video dopředu, co mám, prostě to mračka jak svině, ale sorry Tome, zase jsem řekl mračka, že prostě teď něco dělám a tak to prostě pojedu celý den, abych to co nejvíc udělal. Jsi šťastný? Jsem radši, když to dělám v jednom kuse, než abych prostě to dělal. Mě to zajímá, jestli jsme fakt tak odlišní, víš, protože já bych nebyl, tak mě zajímá, jestli... Hele, on to podle mě není takový stereotyp, když neděláš to samý, víš co, protože jako ty videa nejsou stejný, ano. Je to furt něco jiného. Jako pak je třeba video, kde si říkám, ty vole, to má tolik a jako mě to fakt nebaví stříhat. Ale pak se to dostane do té formy, kde už je to zábavný, ty zbytky a jako jde to, ale jak děláš furt něco jiného, tak mi to nepřijde jako takový stereotyp. Já jako mám docela stereotypní život, musím říct. No, my víme, ale že bych jako asi nedělal podstatě, tohle, ale třeba nedělal videa. V té práci, jak se zasekneš, Peťo, tak jako reálně chci říct, že ty to jako přeháníš. Víš, že on prostě stříhá den to video a jede i přes noc. Že si neřekne, teď půjdu spát, začnu ráno. To bych nemohl. Že on vlastně jede non-stop v kuse, dokud úplně podle mě nespadne na hubu a nejde úplně už vyčerpaný spát. Pak si lehnu na zem, abych se vyspal hodinu a nespal moc dlouho. Pak zaspí celý ten den, protože furt pospává. Já už jsem párkrát si lehnul na zem, abych se neusnul dlouho. Nebo do vany jdu se vyspat. Jako, že třeba stříháš 16 hodin, usneš na zemi vedle komplu, za hodinu se probereš a stříháš dál. No ale ne, to zase chci říct, že nárazově je Peťa extrémní workoholik. To jsem chtěl říct, jako, že ona si určitě. No teď já dřív si pamatuju, jak jsem dělal ty reklamy na ty skupený letadla modely, tak jsem prostě třeba 3 dny v kuse jel, protože on byl, musí to jít rychle, a 3 dny v kuse jsem jel. A chtěl jsem se zabít, to už bych nedal nikdy. A máš já to mám taky ten... tak, že... Já mám ten problém, že všechno nechám na poslední chvíli a pak říct. Jedu v kuse prostě, no. Video má víc za 2 měsíce a Peťa 2 dny do deadlineu. Ty vole! Vždyť ten zaklínač jsem dělal 3 dny v kuse vlastně tu dvojku, jsem barvil ten den, co vyšel. Protože on mi to nestihl a týden předtím, tak to dělal až ten den. To prostě... Já okay. Jsem zemlel na pěst. Ale víš co, ale pojď se, shodnul ses na tom, co říkal i Hans a všichni? Že říkal si, že mít chvilku pro sebe. Na tom, na té zemi, když spí vedle komplu? Sebe, ale jakože... Jenom pro sebe kolikrát. Nechceš furt s někým být. Jakože nechceš tam partnerku, chceš tam jenom tu ruku. Co? No a jak využíváš právě ty chvilky pro sebe? Jak jsi zlepšil ten život? Chceš to vědět? Já ne, protože všechno u něj doma lepí. Život, všechno do něj uma lepí. Lepí tam doma. No tak prostě já se mám uma rád. Lepí do něj uma. Všechno do něj uma lepí. Já jsem chtěl říct 9 rozdílný a řekl se dohromady. Umpa lumpa. To je nějaký jméno africký, vole. Uma. Ale uma byla ta postavička. Ta zruda, no. Ve Večerovi, že jo? Ta svině malá. Doufám, že jste ji nechali jaký chcípnout. To vlastně nešlo asi jinak, ne? To je jedno. Ne... jenže já mám pak problém, ty vole, že když třeba mám už dlouho chill, tak furt s tím přemýšlím, jako jestli bych neměl něco dělat, víš co, že ty třeba... máš výčitky, jakože... Jakože si říkám, ty vole, sere mě to, že... No to je to, proč se na vás nikdy nevysadu. Já mám výčitky, ty vole.
Že co by ty retardi ve země dělali? Ne, ale tak prostě, když je potřeba udělat něco non-stop, víš co? Třeba poslední věc, co se dělalo non-stop, kdy prostě to nesle slovo odklad, byl prostě třeba Jan Vík, víš co? A měl jsem z toho takový nervy a tak mě to štvalo, že jsem si říkal, jestli mi to za to stojí prostě. Jestli na to jako, jenomže už se do toho dalo tolik času a prostě Hans na to čeká, králičí krev, vy jste se to účastnili, chápeš, že to není jako jenom moje věc, že bych si řekl, když to odsunu nebo se na to vysedu, jde to příští týden, tak vlastně to ovlivní jenom mě. Ale kdyby jsi to v úterý, tak to má stejný výsledek podle mě. No, ale tak výdá vychází v pondělí, ale víš to, co chci říct, že prostě se to mělo třeba, že jsem to jeden víkend natočil a měl se to sestříhat celý ten týden a ne prostě v kuse vole 48 hodin stříhat prostě no, jasný, neděle, no. Jak, chápeš. A já jsem z toho tak padl na hubu, že jsem byl nasraný, že to. Mě by spíš sralo, když jsem v takovýhle jakoby presech, že tam je něco, co mohlo být ještě lepší, když to jako je potom ve výsledku, kdyby jsi na to měl víc času. To mě spíš vadí u těch filmů, jako vaření nebo to, tam je to jedno, u těch vlogů, na to se vyser. To máš to samý večery, taky jsme to jeli na zátách, to je jedno. Ale večera jsem projel tolikrát, že tam jako... Králičí krev vypuštění, víš co, prostě musel být, e-shop se prostě musel udělat strašně rychle, víš co, na bomby, prostě to nešlo jinak. Teďka se dělá svegli v e-shop, tak to prostě jsou, jako, je to hrozně moc, jako vy chápeš. No já to chápu. A když se vím o té videotvorbě, tak to nechci vůbec říkat. A já se o to vůbec nechci zabírat, protože lidi bohu, Pavlis řekl, že ty na tom hrozně maká. No je to práce hrozně, ale... jako já nevím, je to vaření, jsem taky střelal to poslední. Prostě jsem nespal 24 hodin, abych to stihnul. Já jsem chtěl říct, že jak jsi říkal o těch výčitkách, tak si říct, že to je hodně nebezpečný. Věřím, že to má hodně lidí, já tím taky hodně trpím. Ty tím teda taky trpíš, teďka si přiznal, že prostě máš výčitky, že prokrastinuješ, jakoby. No to mám, a mám i úzkosti občas, a prostě random. A z té prokrastinace, třeba já se hodně sebe mrskač s čím za to, jakoby, že jsem třeba 4 dny něco děláš a ten pátý den nic neděláš a v sobotu už seš na nervy, že vlastně si ten pátek si vzal ten den pro sebe, nic si nedělal a už nestíháš třeba, víš co, a už potřebuješ strašně všichni. No jako já teď vím, že pojedu v pondělí k našim a budu tam do středy a budu si říkat, já bych něco dělal. Takže tohle to asi je velký problém, no. Ten workoholismus, všichni někam spěcháme, furt musíš něco dělat, stihnout 1000 věcí, tak tohle asi je velký problém, no. A přitom jako, já nevím, mně přijde, že to za ten týden tolik prostě nestihnu, ale ten čas hrozně letí, jako. Je to fakt divný. Ale, když ti říkám, pěj se ten podcast už... Co, já jsem udělal tenhle týden, viděl jsem se střihal... To uteklo, co? Letí to, no. Sestřihal jsem tenhle týden video a udělal jsem pár debilních overlayů, ty vole. Pak jsem vařil Warzone, jako samozřejmě, ale to se točilo jako video taky. To není jako, to je furt práce. Warzone je práce. Tamhle není kamera, tak koukám do tý. A teď si vem, Tomáš třeba. Kolik ale jinak musím říct teda. A ještě má děti a všechno, no, který mu tam zvou, skáčou po hlavě. No to by mě praskal hlava za mnou teda, a Tomáš je dobrý teda. Je to docela chill, když si jdu zastreamovat sem teda. Že prostě to je taková... Jak ta, to dělá ta změna prostředí. To dělá ta změna prostředí, že to ti vytrhá z toho stereotypu. Tady je ta práce. Jakože jsem si říkal, sralo by mě to prostě, vlastně proč nestreamuju doma, jako víš co. Jak je v tom rozdíl, ale fakt je to tady jako klidný a mám tu chill, no. Sice jako žral bych u toho kompu možná, ale... To nevadí, když se po sobě uklidíš, tak si tam žer co chceš. Dneska to nevím, to, jestli to máš, to odmastil už. Hele, jestli tam dám ale tu velkou podložku, tak víš, jak to dopadne. Já si na to dám tu, co si tady vytáhl, tu zasvěděnou a budu... No co vy, máte někdy, zažili jste někdy výčitky? Pořád. Z prokrastinace? Hrozně moc. U čeho? Co třeba jakoby, máte v životě něco takového, že prokrastinujete a říkáte si, jestli jste měli něco třeba dělat nebo takhle? Tak u všeho. Mě třeba štve, že prostě i kdybych jako si to fakt poskládala, co nejlíp můžu, takže jako nemůžu všechno narvat tak, jak jako potřebuju, že třeba já nejvíc nabušený rozvrh, co se týká školy, mám prostě ve čtvrtek. Ale každý druhý čtvrtek jsem prostě celý den tady a už mám automaticky 50% absenci a s tím prostě nic jako neuděláš, jo. Takže už teď vím třeba, že jsem v prdeli. Jo, a do toho se ti občas podaří chybět i jako mimo ten podcast, že třeba něco fakt jako neodkladného musíš udělat. No a jsem úplně v říti. A z toho mám třeba jako hrozný výčitky, že prostě potom to doháním a doháním to jako těžce a blá, blá, blá. Nebo že třeba, já nevím, mám psa, že jo, a chci se tomu psovi věnovat, protože to aktivní pes, takže prostě kolikrát s ním fakt jako musím jít třeba na 3 hodiny někam fakt jako na výlet. Tím pádem ale nestíhám třeba všechno, co potřebuji stíhat do práce a už mám výčitky, že prostě nestíhám tu práci. Teď je to na úkor spánku,
Jenže prostě, když potom je to na úkor spánku, tak zase nepodáváš ty výkony na tréninku a nevypadáš dobře, ale tělo tě jako reprezentuje v tom, co děláme my, takže zase máš výčitky z toho, že za jako... sebe. Dobře, kromě Péti třeba, tak zase máš výčitky z toho, že prostě jakoby nemáš tu energii na ten trénink a že neregeneruješ a že nevypadáš tak dobře a blá, blá, blá. A to se prostě hrozně jako táhne, že jedno s druhým, že prostě posereš jednu věc a táhne se to všema těma spektrama dost často. Takže máš taky to, že se snažíš ten den stihnout strašně moc věcí. No jasně, no. Hmm. A tak to já si myslím, že to máme my všichni jako. Já si mám pak problém, asi pak při úplně hovnu. Já si vždycky říkám, to zase budu myslet, že dělám hovno celý týden, ale prostě já to nestíhám víc než... Ale to je tím režimem. Já si myslím, že to je tím, jak nemáš režim. Když máš režim, tak stíháš většinou, co chceš, ale když nic neurčuje režim, když nic neurčuje režim, třeba kluci mají trénink a od toho se ti... To je ten režim, který ti určuje pak zbytek toho dne. Víš, že třeba od 11 do 2 jsi na tréninku prostě a víš, že už máš nějaký ten režim. Když nemáš nic na čas, jakoby denní nějakou aktivitu, tak to je právě, jednou se vyspíš nemám, jinak, no. Jednou vstaneš jinak a už vlastně máš všechno posunutý. No, pak mám ještě, pak stanu pozdě, já jsem z toho pčit, mám z toho depku nebo úzkost, že? No, tak a pak, ještě a pak tu noc to přetahuješ, že pracuješ a zase ten další den máš rozházený. Já mám fakt hrozný nekonečný... problém v tom, že mě se fakt nejvíc dělá, nejlíp dělá v noci. Ty. A to je jenom mýtus, taky. Ale. To je jenom mýtus. Jako, já to chápu, ale já tě Peťo úplně chápu, já mám to stejný. Já to prostě. Fakt jakoby, to je... jsem na to zvyklý. Víš, jenom, že Peťo, to je ten mýtus toho, že stáváš pozdě, tak máš posunutý. Posunutej ten den. Já si myslím, tak... že u některých lidí je to aj o tom, že jak tam zajde to sluníčko a všichni lidi spí, tak ty máš pocit, že to naprosto nerušený čas jenom pro tebe. Ano. A že jakože nikdo ve 3 ráno ti nezavolá, hele Peťo, se běhni dolů, potřebuji, chápeš? Takže to je jako kdyby to jenom tvoje doba. Nikdo asi ani ale chápeš, ale jako že podle mě jako to je prostě vidím, pro hodně lidí jsou... hrozně důležitý, že prostě celý svět stojí a já můžu něco dělat. A ono teoreticky by si mohl prostě si vybukovat čas a třeba říct, že já nevím, od 9 do 2 odpoledne nezvedám telefon, neexistuju a všichni si bodní ten nohou. Ale většina lidí to nedokáže udělat a pak ten čas jenom pro ně je skutečně jenom to, když všichni ostatní spí, podle mě. A hlavně já třeba i mám jako pocit, že mi tam nic neuteče jakoby v tu noc, víš, že a hlavně většinu těch aktivit, den, no. Když máš přes ten den dělat nějaký aktivity, tak prostě k většině těch aktivit třeba potřebuješ jakoby to světlo a ten den, jo. Že třeba nevím, vyřídit si úřady, vyřídit si doktory, vyřídit psa, umýt auto, jo. Já nevím, prostě tady ty věci, to všechno prostě, to se ti dělá hůř v noci, tak to radši děláš přes den. Prostě nepůjdeš ve 3 ráno se psem, nepůjdeš ve 3 ráno prostě umýt auto, nebo jako můžeš, ale prostě radši jsou to ty aktivity, které uděláš přes ten den za světla a tu práci prostě si uděláš v noci, kdy na to máš ten klid. Kdy vlastně každému může být úplně jako jedno, jo, jako kdy to budeš dělat, víš to, že mně se taky třeba strašně dobře prostě pracuje jako v noci, no. Ale posouváš jen ten druhý den? No posouváš, no. Takže vlastně jakoby, co to míjí tím efektem, je to jenom ten pocit, že ten, díky tomu pocitu, že to cítíš takhle? Jasně, ty nemáš víc času, jasně, to ne, akorát ne, to máš přelzeň. Ne, spíš máš ale, mín času možná ale já potom. Mám, jo, no, ale já třeba mám větší pocit produktivity v noci, protože... Míň i prokrastinuju, protože v noci ve 3 ráno ti nikdo nebude psát přes den prostě, že přes den, když pracuju přes den, tak ti během toho dne napíše tolik lidí, máma si chce volat prostě, že přišla z práce, protože to jsem říkala v minulým. Zatracená máma. Každý den to volat. Jo, ale skoro sorry. Každý den, no, protože ona vlastně nežiju teďka v Česku. To, já s tím mám problém, já furt čekám, že přijde jako něco důležitého třeba, víš co. Ale já to třeba... je právě to, že jste nemocný. Já třeba úplně. Nedokážu si ani vypnout telefon v noci. Já se hrozně bojím, že by to mi třeba mě někdo, když spím... Věc prostě. Ne, mě jde o to, že já se bojím, že budu v noci spát, vypnu si telefon a někdo mě bude potřebovat a já prostě kvůli svýmu spánku si jako vypnu zvonění a ráno se třeba dozvím, že ten člověk, já nevím, mě nutně potřeboval a já jsem tam pro něho nebyla. To by mě úplně vydeptalo. Jak je takový to memečko, jako zavolej někomu a pokud to nezvedne, tak ale tě necháme jít. Ty si přece můžeš mít třeba důležitý čísla nějaký. Takže kdyby volal někdo mě, tak je to v pohodě. No. Víš to, přesně, no, prostě úplně nesnáší, vybouráš se ty vole něco, ale já nevím, já prostě, chci radši jako to říct rychle, než jakoby psát. Ale ty to nikdy neříkáš rychle, to je problém. Kdyby si řekl rychle, jenom že ty mluvíš 10 minut vlastně. Já se na to vydám. A to je právě to, co mě vytrhuje. Já něco dělám a ty mi zavoláš a na 15 minut... Nevidíš, a to by se ti ve 3 ráno nestalo. Já chci jenom říct teda, možná to řeknu ze svých zkušeností, určitě to řeknu ze svých zkušeností, to by je 24 let, nebo takhle. Já jsem vlastně ještě před půl rokem dělal tohle, o čem vy mluvíte. Že jsem všechno přetahoval do noci, byl jsem do 2, do 3 do rána vzhůru, dělal jsem tohle, chtěl jsem to dotáhnout. Víš, že jsem říkal, dneska to udělám, ať už zítra mám klid.
přestal jsem. Před půl rokem jsem přestal, v 11 hodin vypínám počítač. Peťa to sám ví. Když hrajem někdy nebo něco, říkám hoši. Málo kdy to přetáhne. Hoši, prostě ale 11 jako, že... hodin jdu, končím. A cítím se nejlíp v životě, co jsem se kdy cítil. Hmm. Protože fakticky přes noc spím, ležím, nic nedělám večer. Je to hrozně na sílu, říkám stejně to, co ty. Říkám, teď je klid, prostě Alenka mě nechá bejt, všechno prostě. Je to ono, jako víš, že to, musíš to překonat. Mm. A jakmile to překonáš, tak teďka už mě to sere. Teďka, kdybych měl být po půlnoci zhůru, tak jsem naštvaný, stejně jako Hans, stejně jako Jánko a všichni. Prostě uspůsobil jsem si to tomu. Dneska si to užijte. A vím, že to potomcování je velký problém, ale jakmile si uvědomíte, že člověk není noční tvor a že tím všechno zhoršuješ ten následující den, prostě rozhazuješ si to, tak vlastně jako se vám podle mě hodně zlepší ten život. Hmm. Ale víš co, já si myslím, že tím, že ti je 24-25, tak ty důsledky nejsou tak... No 24. Promiň, 24. Tak chci říct, že ty důsledky toho vlastně, když něco jakoby děláš špatně, že to není tak znát ještě. No jasně, ale kupí se to. Ale my po té 30 bych řekl, že už je to zná hodně. Hmm. Jedno špatný vyspání, celý den je v hajzlu a možná to cítím i ten další den. Co ty, Hanzi, jak ty to máš? Tak to jste si měli udělat děti před 30. Já už na to asi kašlu, hele. Už na to asi kašlu. Já mám ještě šanci. Ale u mě to je vlastně trošku rozdílný, protože já ten režim vlastně držím už automaticky kvůli malýmu, že jo? Protože co my, když doma budeme ponocovat, tak co jako? My ráno se malý zbudí 7 a my co budeme ležet v posteli, budeme dělat kriply, nebo co jako, víš? My prostě musíme fungovat kvůli tomu malýmu, víš? Takže nechceš pracovat v noci, protože prostě víš, že to dítě má ten režim, ty mu ho chceš udržet, protože mu chceš dát to nejlepší, co můžeš, aby měl ten život krásný. Takže tam prostě není jiná možnost. Takže Pavlis, musíme si prostě udělat s Petěou každý zvlášť. Dítě, no, to nás srovná. To vám srovná. Ale když já prodávám mlíko, to zase, ty v tom máš. Když máš dítě, tak nespíš vůbec chvíli, víš. To. A to je pravda vlastně, ale to jenom chvilku. Třeba 2 roky. Takže. Ty vole, nestrašte mě. A Peťa úplně, neboj, to nemusíš řešit. Nemusím spát, Peťa, ty bys byl ideální chůva. Jako neboj se, Peťa bude na matě. Jako je možný, že vy z toho páru budeš kojit zrovna ty, jo, ale jakoby normálně kojí ta ženská. Co to takže, znamená ty, nevím. Jakože většinou v noci nestáváš ty, abys nakrmil to dítě, ale ta ženská. Já budu mít sluchátka, tak to je v pohodě. Ty budeš pracovat. Ty vole, já vůbec nemám jakoby na... Hej, ale řekl si dobrou věc, vlastně na to jsme se všichni shodli, nebo jo. Je důležitý mít režim, ten vám pomáhá. Já se teda přiznám, že já jsem úplně ujetej na efektivitu a ono to bude souviset i s tím, že já jsem jako narozený za ADHD, takže já pokud mám dokonalý režim, tak jsou úkoly, které mám šanci udělat a pokud mám trošku varný režim, tak nemám absolutně naději to udělat, takže jsem jako odmala byl k tomu tlačený, chápeš? Ale já jsem fakt schopný si úplně naplánovat celý ten den a tam nejsou přestoje, ať si neruším bloky, víš, že třeba když potřebuji pracovat, tak nemůžu mít hodinu něco, potřebuji třeba 4-hodinový blok, to znamená, že všechny běhací aktivity tam za sebou, seřadím si tak, abych ten okruh udělal co nejrychleji, prostě mám přesně daný, kdy jdu spát, kdy vstanu, ráno vstanu, podívám se na sluníčko, až se zbudím, dám si prostě 5-minutový kardio, zamedituju si, víš, že já to mám úplně vyhrocený prostě ty rutiny, ale dobrý. Hrozně mi to pomáhá. Efektivita, právě. Dělejte věci efektivně, to je dobrá. Takhle, já miluji efektivitu, protože prostě jestli chceš něco stihnout a zároveň nechceš jít do svog houseu, tak to je jediná šance, že jo, protože ty potřebuješ udělat ty věci, ale nikdo neříká, že na ní musíš strávit jako víc času, než musíš, že jo. A když si myslíš nejoptimálnější způsob, jak to udělat, tak ještě ti zůstane je trošku času na sebe a na takové ty normální aktivity. A za mě právě jakože držet ten režim a dělat věci, co nejoptimálněji ti ušetří ten čas. A jak říkám, s mým vrozeným ADHD, a pokud bych se snažil jakože si dát cigáro, kafe, jít si pospat, tam udělat tohle a pak ve 3 ráno nic, já bych neudělal nic. Hmm. Já nemám naději. Jako. Já nejsem efektivní teda. Já mám strašný problém s tím efektivní. Já jsem na to ujetý, jak se mě. Ale já jsem tak uchylnej, kámo, a to si nedělám prdel, že třeba, když mám 8 tasků za den a já normálně si takhle začnu v hlavě šrotovat a pak vymyslím způsob, který mi ušetříte třeba 3 minuty a já mám z toho reálnou radost. A to je úplně jedno, jak kdyby, jo, ale já si fakt jakože takový detaily plánuju a skládám, co je nejefektivnější. Já mám radost, když už jsem peníze na času vlastně. Čas jsou peníze. Čas jsou peníze, ne? Já nejsem efektivní, ale tím love, taky mám radost. Já nejsem efektivní teda. Ale jako sorry. S tím já taky ne. Čekáte dlouho, ale já taky ne, to se neomluvej, teď já jako. Ale to je spojený s kreativní činností. Kreativní činnost se podle mě nedá jakoby naplánovat, že si řekneš, to bude trvat 5 hodin, víš co? Teď jsem to chtěl jako říct, že my prostě si nemůžeme říct, víš co, já mám 2 hodiny 40 záběrů, asi mi je jasný, že to bude trvat den prostě to stříhat, ale neřekneš si, jak dlouho to bude trvat.
teď fakt jako reálně jsem... Ale to jasně, že nejde. Dělám ten cyberpunk. Ale můžeš si třeba na zařídit život tak, abys to dělal v optimálním stavu, odpočatý, fresh. Tyhle ty věci jako udělat to můžeš. To je dobrý. Víš, že třeba... Ale samozřejmě nemáš jak udělat, že tě třeba v půlce napadne, a tohle by šlo ještě takhle okoření, dáš ti to samozřejmě jasně. Se nedá, že? Nebo prostě ráno jdeš nakoupit, pak jedeš domů, pak jdeš do fitka, zase jedeš zase domů, jo. Že si, nakoupíš si po cestě do fitka. Zefektivníš to. A to třeba se už teďka jako víš, že prostě děláš si to domů, to není u nás. Když máš ten nerušený blok, tak uděláš mnohem víc, když jsi rušený. A kolikrát ty lidi fakt ráno jdou do obchodu, pak 2 hodiny sedí, pak jim přijde kurýr, pak hodina tohle, pak jdou tam, pak tohle. A se nedá udělat nic. A ještě jedna věc, co mě teda dojebá hrozně, když mám toho udělat víc najednou, ty vole. Že nemám jednu práci, ale mám jich víc, tak se vždycky zase sekám ještě víc, ty jo. Že to nedokážu rozvrhnout, co teď dělat rychleji, co dřív. Jako nejlepší je asi začít s těma jednoduchýma táskama, že jo, a pak i na ty složitější. Ale já to spíš mám, právě, že já teď se mi chce dělat prostě tohle, teď chci dělat prostě tohle. Ty děláš jednodušší nejdřív? Já taky. Ne, já dělám to, co se mi chce právě. Říkám, jo, teď takhle. Mám náladu dělat, teď budu dělat tohle video, chci to dělat jednodušší. Já mám teda hodně, jakoby... Chillnu, pustím si tomu Dark Knighta, vole, nepotřebuji zvuk. Největší problém je podle mě to, že právě lidi to nejhorší odsouvají a začínají ty jednodušší a pak to horší je hrozný zvládnout, jakoby, že už nemáš tu energii ten den a teprve tě čeká to nejhorší. Hele, daně jsem měl... Kdybych měl začít nejhorším, tak neudělám nic. Že jsi pak z toho jako... Ne, kdybych měl začít nejhorším, tak tam sedím, takhle to snažím udělat. Ne. A prostě bych to nedal. A když do toho nejlehčího a ten poslední muž zůstal sám na tom to-do listu, tak už jsem na sebe tak pyšnej, že jsem to všechno dal, že už dochopu to poslední hovno a už jsem happy. Já mám teda zkušenosti... A to je čistá psychologie, to je jako, že každý to má jinak. Já mám to opačný, víš, že třeba... Většina lidí to má tak, jak ty, že má začít do nejhoršího hejt po ty nejlepší. A já jsem to tak vždycky dělal. Jednodušší, jenomže pak to bylo strašný osr dělat ten složitý. Víš, třeba mluvím o stříhání videa. Ten den se musí sestříhat video a odkládal jsem to, že nejdřív maily, nejdřív telefonáty, všechno. A pak to video, už to bylo úplně na palici. Ale to že? Já vím, to vždycky, ty vole, mě někdo volá, teď jsem řešil tohle, je to v prdeli. Ale to podle musíš, mě jinak to ty volání a ty kontakty jsou úplně nejhorší průser. Já říkám, já jsem třeba opak Sabiny. Já si večer udělám letadlo, jestli někdo v noci umře, bude mrtvý ráno. A já sorry, ale jakože když někdo v noci umře, bude úplně stejný mrtvý 8 ráno. Když někdo hoří, sorry, existují hasiči. Když někdo přepadne, sorry, existuje policie. Jakože co přesně já mám ve 3 ráno dělat? Jakože sorry, prostě nad my fucking problem. No, ale já taky... A co se týče kontaktu, tak jsem si stáhl aplikaci Franc, tam jsem si nahodil WhatsApp, Instagram, úplně všechny aplikace tam mám. A všechno otevírám a zavírám spolu. A jestli tam nepřihlasuju nějak jinak, to znamená, buď kliknu na tu apku a jsem napadný všude, nebo to zavřu, nejsem napadný nikde. Když na to 2 hodiny kliknu, 2 hodiny se mi neozveš. Čau. Ale to je pro mě automatika. Pravidlo číslo 1, nebrat telefon nikdy do ložnice a dávám si prostě režim letadlo taky. A jak si, jako hodně, myslím, že Tomáš je to občas štve, i Tomáš Čehlma na to občas štve. A Tomáš, ty máš taky mutlej telefon teď, ne, furt? Já si dávám režim letadlo a zapínám to až po ranní rutině. Kvůli dětem asi, ne? A taky moje číslo má asi 10 lidí, úmyslně, a nechci, aby ho mělo víc lidí. No já jsem chtěl říct, co mi zlepšuje život, je ranní rutina. Tu když ráno nemám, tak mám celý den hajzlu. To cítím. A když si ráno udělám takovou, jakou chci, tak celý den je dobrý. To ráno, když si nastartuješ tak, jak chceš. A vždycky zapínám ten telefon až po té ranní rutině. Protože když to náhodou udělám opačně. A co je tvoje ranní rutina? Hele, povídej, no. Tak řeknu vám to. Ledová sprcha nebo ledová vana, dechové cvičení, červený a infračervený světlo. A yoga. Teď třeba poslední 3-4 měsíce yoga. Na 15 minut rozhejbeš si tělo. Mě hrozně vyhovuje sluníčko ráno. A mě hrozně se. Třeba si jenom sednou na sluníčko na 5 minut. A to vám chci říct, aspoň 5 minut jenom odevřít okno. To je hrozně důležité, aby si se zbudil. Ale tak když my s Hanzem třeba používáme ten červený panel, tak to je vlastně náhrada toho. A čtu si u toho knížku. Každý den si čtu knížku. I kdyby to byly jenom 2 stránky, každý den čtu nějakou knížku. A to chci říct ranní rutina. A když jsem hodně krátce, ty vole, já jsem včera měl něco udělat. A zapnu ten telefon nebo něco. A teď mi začnou skákat ty notifikace všechno a mám tendenci všechno vyřídit. WhatsAppy odjebat, všechno tohleto. A je to v prdeli. Tu ranní rutinu pak osekám, že už si dám jenom tu sprchu nebo takhle a je to v prdeli. Ale kdybych mohl fakt doporučit lidem, ráno, jestli lidi pijou ráno kafe, tak si uděláš kafe, staneš si na sluníčko. A nic neřešíš. Ne, kafe, ggboost.com/codebender. A víš, jenom takhle prostě vnímáš prostě stromy, prostě slunce, takhle to dopiješ. A pak začne jo, den. Tak vlastně v podstatě to je princip meditace. Že jenom vnímáš to okolí, na nic nemyslíš, takže vlastně... Já teda medituju ještě samostatně, ale... Jako, tohle to se dá, jako když někdo třeba nemá čas nebo neumí meditovat, tak vlastně i tohle se tak dá využít. Jinak podle mě problém meditace je, že hodně moc lidí si myslí, buď to budu dělat strašně moc 5x do týdne na hodinu nebo vůbec. Kámo, kdybys to dělal 2x týdně na 5 minut, furt to má benefit. Ano, jasně. A já... A mi se hrozně líbila taková hláška. Začátečníky ne, 5 minut, jakože to je úplně... Je to strašně málo, ale jakože i tak to má benefit. No. A mně se hrozně líbila hláška, že všechno, co má smysl dělat,
má smysl dělat aj tak na půl. To znamená, jakože když nemáš sílu si vyčistit zuby 5 minut, tak když si vyčistit 15 vteřin, je to lepší jak nic. Když nemáš sílu hodinu meditovat, 5 minut meditovat lepší než všechno nic. Je lepší. Pokud nemáš sílu na to 10 minut ležet v ledovém jezeře, tak na konci sprchu si můžeš na 20 vteřin otočit na studenou. Všechny ty správné věci, když nemáš sílu je dělat úplně naplno, tak dělej aspoň tolik, co zvládneš. Furt ti to dá nějaký benefit. Hmm. Všechno je lepší než nic a ještě se říká, ne, to nemůžu říct. Ona říkala, řekni, že kdyby jí to udělal někdo jenom tak na 20%, tak to stojí za ovno. Ty vole, ale jak víč, to myšlím, no přesně. Jak jsi, no, ale představ si, že ti někdo řekne, že tě bude lízat, vole, místo 15 minut 3, no tak. Ale vole, s tímhle teda souhlasím, že ti 3 minuty jsou špatný. Jakože to tě spíš ale na série, já teda souhlasím s tímhle, že neumí někdo lízat, když musí lízat na tam radši nic, ne, než jenom jako v téhle oblasti, když se ti nechce, tak je lepší to vyřešit sám a neotravovat s tím někoho dalšího. To je to jako, ano, to je pravda. To je ta čas, kde to dějte na 100%, nebo to nedějte. No právě, jako. Když jsteš tak na 20, tak to děláš sám, že jo? A když máš chuť, to sám přijde. Ne, že přijdete, rozhoníte a pojete do prdele zase. Kdo by to kdy udělal, tak jsem tě tady trošku najebal a jdu, jo. Jdu na ty varzony, jo. Ale jako souhlasím s Jankem, hele, ale nedá se lepší to aplikovat na trošku než nic, ne. Ale on to myslel spíš těch nepříjemných věcech, že jo. Ale by těch produktivních správných, co bys jako měl dělat, ale někdy fakt jako nemáš sílu to dělat fakt naplno. Nikdy nemáš sílu na to i na hodinový trénink nebo na půlhodinovou jogu, ale třeba se ráno jenom protáhnout a začít den, to zvládneš prostě. Já jsem tě říct, dobrý moto je lepší něco než nic a lepší někdy než nikdy. Ano. To je taky důležitý. To jo, no. Jakože vždycky máš čas s něčím začít, víš co, než když se na to úplně jako... To je taky dobrý. Takže hele, ranní rutina, co, jaký máte ranní rutiny? Já nesnáším ráno, já nevím. Protože... Já to nesnáším. Nevstáváš ráno, takže nemůžeš mít ráno. Já prostě jo, proto nejdeš spát, ráno, aby nepřišlo to ráno. Já nesnáším ty ptáky, jak začnou řvát, jak svítí to slunko, tyjo, je takový divno ráno, prostě nesnáším ráno. Ale Péťo, když bys šel spát ve 12 hodin a v 8 hodin ráno stal, já jsem kolikrát to zažil a měl jsi skvělý den? Tak když stanu na 10, tak je v pohodě ten den. Oj, to bych řekl, že je docela dobrý prostě. Co ale když prostě ty vole, co paříte si v klidu nebo pracujete a najednou slyšíte ty ptáky venku a už je ráno a už to v hajzlu. A teď je to v hajzlu. Ale podívejte se po jistým problémem, že vlastně ponocuješ. Teď už ve 4 je světlo. Než bych chtěl spát ve 4 teď, ale... Ty žiješ na směny dobrovolně, chápeš? Nejhorší je, co tě zabije, je, že vlastně žiješ v noci, musíš v noci pracovat, to jsou integrované složky, všechny lidi, respekt před nimi a tak dále, co chodí do fabriky a tak nemají jinou možnost. A ty to děláš dobrovolně. Ty máš tu výhodu. Ale máš tu výhodu to ovlivnit a neuděláš. To je nejhorší. Ale víš co, já takhle žiju prostě třeba 15 let už. A to se ale nikdy nezlepší. To bude zhoršovat. To jako, tomu nepřijde, že si řekne to tělo, ty vole, evoluce trvala 3 miliony let dám, a Peťa během 15 let se překonvertuje na upíra, ty vole, jako. Kričí ho, ale. Ale myslím, že můžu žít jak chci, tak budu žít nejhůř, jak se dá. To není pravda. Dobrovolně, víš co. Ale jinak chci říct, všimli jste si, kdy je Peťa nejšťastnější? Můžete říct jednu situaci, kterou znáte, všichni jste ji zažili, kdy je Peťa nejšťastnější? A je to na něm hrozně vidět. Žere? Kdykoliv jsme dělali něco venku nebo v nějaký přírodě, všimli jste si, jak je úplně takový zvlčený a nadšený, jak úplně, když jsme točili tobogány, jak byl úplně nadšený, mega bomba, voda, tobogány. Tak mě to baví, se... jako já nejsem, ale to chci říct, víš co, protože... jakože se mě dělají prdel, že jsem nerd, vole, 24/7, ale jako mě nevadí být vlastně ve přírodě. Nebo my jsme úplně na zahrádce, házíme si nohama talířem. On bosej chodí po trávě a je šťastný, jak se mě opět říká, to je dobrý, tady bych jezdil. A kolikrát si říkal, že tam budeš jezdit a nebyl jsi tam třeba od té doby, víš? Nebo... Nebyl jsem tam od té doby. Ale chci říct, tady, a to si myslím, že má každý, i ten největší člověk, co je v největší díře, když je prostě v přírodě, ta příroda ti hrozně dodává energii. Jo. Je to příjemný, já se teď těším právě, až budem vařit někde zase v přírodě, co to je tak... A proč ty přírodě netrávíš čas, když sám cítíš, že to je jako dobré? To je daleko z města. Ale víš co, to nejde jenom o přírodu. I když jsme byli v Dubaji, tak byl šťastný, takže to spíš je o tom, že to ty nebyl šťastný. Vytrhujete prostě z toho stereotypu. Změna prostředí prostě, no. Tak. No a teď pojedeme na Maltu možná. Si můžeme namíchat, kdy chceme, ne? Autem, ale. K Tomášovi na barák pojedeš dělat Maltu, ty. Jenom, že on by nikdy no a víš, co vezmu, tu tvoji vanu, vole, na to. Tam nikdy nepojedeš, protože Tomáš by si nenechal nikdy spadnout barák za půl roku. A
No tak půjdeme dál. Půjdeme dál, tak tu ranní rutinu, o tom jsme se vlastně bavili. Tak ranní rutina, Hanzi. Tak malej teďko vstává tak 7.30, takže my máme takovýhle budíček, takže nás malej vždycky probudí. Občas teda mě jako Monča nechá ještě klidně chvilku ležet, ale už prostě už se to nedá. Takže vždycky ráno je dobrý, když roztáhnete žaluzky nebo prostě si vylezete ven a koukáte do toho slunce, protože tak nachytáte nejvíc luxu a to vás vždycky nejvíc nabije. A Hanzi, v kolik vy chodíte spát jenom? Hele, my chodíme tak 11.12. Protože ono záleží teď, jak malý jde odpoledne spát a když nejde spát, tak třeba usne v 8. Když jde odpoledne spát, tak už usíná třeba 9:30, tak pak jako chce mít ještě chvilku na sebe, že jo? Takže, ale do 12 se snažíme vždycky spát určitě. No, já mám určitě jako ranní rutinu snídaní, protože já chodím cvičit v 10.30, tak abych, mám to právě kvůli tomu, abych se na to ráno nemohl vysrat. Protože kdybych vždycky vypustil ráno, tak pak mám na hovno celý den. Červený světlo dávám taky. Teď se neotužuju teda, protože teď jsem na to trošku sál, ale jinak jsem vlastně i to. Ale docela mám rád, když jsem se otužoval večer vždycky. No já jsem to měl rád, já jsem chodil večer. Jo? Protože já mám vanu na balkoně a měl jsem to docela rád, prostě jsem chodil i večer spíš. Radši jsem chodil. Ale ono hlavně to otužování ráno pro spoustu lidí může být větší stres než večer. Jo, jo. Víš? Ale třeba i Makulák chodil do práce a třeba kolikrát jsme šli do jezírka prostě až nevím, v 7, v 8 prostě, že jsme se tak sešli, takže já jsem byl docela zvyklý se otužovat až večer. No, takže snídaně, malej, tohleto, nějaký čas, hygiena, že jo. Hygiena, to bych nepočítal do ranní rutiny, to je spíš automatika. Jako je to automatika, pro spoustu lidí třeba ne. Ale já mám problém, že já se kupu ráno, ty vole, spíš, nebo až stanu, já se musím umýt až stanu. Protože jsi prase. Chodíš do postýlky jakoby špinavej, zapatlaný, jak to má ráda Sapča vlastně. No. To. Ty jsi říkal, že máš ráda, já to nechci mluvit. Ne. Já jsem dneska říkala, že mi voní pánský pot, když to není přehnaný. Takže bys byla ráda, když by Peťa přišel do postele upatlaný celýho dne. No. Řekni jo, prostě. Dávka dělá jed, Sapču, takže když by to nebylo. Ano, prostě. Tak, dávka dělá jed. Já nevím, jestli by to u Peťi za celý ten den už nebylo trochu moc. A tak já necvičím, já jsem pod tím u kompa, to je v pohodě, víš co. Ty, v létě sedíš celý den na vejcích, ještě přes den, přes noc. A tak to právě má ráda ty zapocení vejce, ne? To nikdo neřekl, Peti. Aha, tak to jsem tě špatně promiň, Zabi. Já mám rád zapocení vejce, když tam hrábneš, čuchneš si a víš, že jsi chlap. Dobře. A jinak Hanzi, jak jsi říkal, že... že jsi dal těch KDčko dvojku, jíš co za ten den si. Tak se takhle... Já jsem rád, když se umíte, jsou smrdí. Čistý a řekneme si, jo, ty vole, cítím. Takhle malý vítězství. Peťo, a víš, a když je... si oholíš koule, jak jsou potom takový hebký, co? To je úplně super. Peťo, a víš, jak je to dobrý, když ti p***o nesmrdí a máš taky 2 KDčko? To je teprve pocit. Ale to bude možná to p***o nesmrdí, no. Ale 2 KDčko určitě. Ti to ukážu, až budeme spolu hrát, ty debila, držu. No, možná to p***o ti bude hodně. Ale až mu čuchnout. Jak jsi říkal, že se radši otužuješ večer, tak mě... Já jsem zjistil, že mi se mnohem líp spí, když si dám ledovou sprchu úplně večer. Ale jako mě to ujebává. Je to jeden z typů, který vlastně se doporučuje na nespavost, když nemůžeš zaspat. Já, já mám právě problémy s usínáním, s udržením se ve spánku a právě ledová voda mi pomáhá, což hodně lidí říká, dáš ledovou vodu, to tě probere. Mě vůbec. Já si dám večer ledovou, jako... pak se mi dobře usne. A dokonce jednou jsem se načapal, že prostě jsem měl přetopeno v pokoji, ano, v teple se jako nedá spát. A já jsem ráno našel mokrý ručník. A já jsem to zjistil, já jsem to ani pomalu nepamatoval, že jsem třeba ve 3 ráno se zbudil, jenom jsem šel do sprchy, takhle jsem na sebe pustil ledovou, takhle jsem tam stál třeba půl minuty, utřel jsem se a šel jsem spát dál. Hmm. Každopádně principem usínání je, že tělo snižuje tělesnou teplotu. Tím pádem, když je někdo horkokrevnej, nebo má návaly, nebo má špatnou termoregulaci, což ty třeba, Janko, máš, 100% to celé, podle toho, jak se tam topí u vás a tak, tak chci říct, že právě když se takhle schladíš, tak ti pomůže vlastně snáz rychlejc to tělo snížit tu teplotu, takže rychlejc usneš, takže já to doporučuji taky, jako je to super. No. Ale jak říkáte, jako ono tě to sice probere, ale mě se potom chce taky spát. Jak jsme si dali ten bazén v té Barceloně, tak bych si nejradši tam lehnul a spinkal. A dneska taky, ty vole. Ta studená voda je, takže se nedivím, že to dávají si jako večer takhle. Hmm. A zase jsou lidi, kteří na to můžou trpět a těm to může zhoršovat, takže radši mají tu teplou sprchu. Prostě musíš si to vyzkoušet. Musíš si to vyzkoušet. Já si vařím koule hrozně moc v té vodě vždycky. Ale když se bavili o sprše. Ty zase musíš vanu, že to znižuje plodnost jinak. Jo, budeš neplodnost. To on vlastně chce, Peťa, ne, říkal. Nebudeme to dělá. Nebudem pokračovat v tomhle tom. Jseš poslední ambasador prostě GG Boosteru vlastně, jedinej žijící, poslední. Musíš to mít komu předat. Segra jede tu pokrevní linii dál. Řekli ti rodiče, že u tebe to utneme.
Táta řekl, už to stačilo, jo. Ty... Ale to horší. Jako zkusili Petře. Jsme to, ale ne. Ten rodokmen odřízneme tady, jo, hned po tobě, prosím. Každopádně chci vyvrátit mýtus, vlastně na podcastu najdete highlight, proč Peťa nemá Downův syndrom, takže se na to podívejte, kdybyste náhodou vám přišlo, že je něco špatně, tak není nic špatně, já to tam vysvětlím. To, co je špatně... Ale nechte, oni určitě posílají ty donaty víc, protože si myslí, že jsem postižený. Jinak, Janko, co ty ranní rutina, ty jsi teda říkal, že máš rád, vlastně, ty, hele, podle mě, jak ty doma chodíš na sluníčko, když bydlíš v přízemí a tam to sluníčko zase nikdy není, nebo jo? Tak za prvé, v létě na dvorku je. Jo? Jo? Tam je tak vysoko sluníčko. Jo, kolem 8 už tam bývá sluníčko, záleží na které straně toho dvorku. Takže když je léto a piju kafe, tak se mnou udělám kafe, vypiju si ho na dvorku. A ty rutiny hrozně měním podle toho, jak moc mám vyhrocený období. Protože já jsem měl období, že jsem měl třeba půlhodinovou vyhrocenou rutinu, že jsem tam jako běhal po schodách nahoru dolů, pak jsem meditoval, ledovo sprchoval. Já jsem chtěl říct, že jestli nechodíš třeba do horního patra, jsem to dělával nahoře. Ne, ale když mě nebyly kolena, tak jsem to bez prdele dělával, fakt to trefil. Že jsem si jako vyběhl nahoře, ať si rozhybu jenom to tělo, ať se prostě zbudím. A na vrchu vždycky je slunko, no tam vrchním okně, tak jsem tam třeba jenom tak stál, čuměl. Chvíli jsem tam byl, pak jsem zase se běhal dolů. Takže se vždycky snažím jakože vzbudit se slunkem, vzbudit se nějakou aerobní aktivitou. Pokud mám hodně vyhrocené období, tak ráno aj medituju, ale přiznám se, nedělám to většinu roku, jako záleží, jaký mám období. A pak se snažím dělat tu intelektuální činnost. Jakože prostě tím pracovat hlavou a pak jo. Mám ty další časy. Jinak dnes. Jsou tři nejdůležitější nebo vlastně největší aspekty, které ovlivňují celý den, který bys měl ráno vlastně dělat. A tam se vlastně počítá, že utřeš světlo. Snídaně se doporučuje aktivita. Jako jedno, v jakém pořadí si to dáš? Mně teda na mentální činnost nejvíc vyhovuje fastovat. Jakože fakt tam jde třeba, o to, tam... když chci být hodně produktivní hlavou, tak jím fasting 16-8. A to znamená, že 8 hodin nejím v spánku, pak 8 hodin pracuju hlavou a nejím vůbec nic, jenom piju vodu. A pak já už si řeknu, OK, hlavou už jsem dopracoval, tak se najím a jdu do fitka, buď na svůj trénink nebo za klientem a už dělám jako keby jiný činnosti. A takovou tu sharp práci hlavou dělám úplně bez ničeho. Hladovej vlk líplový, že jo. Tak já, Ale kdo to zkoušel, hodně lidí, co to zkusilo, tak zjistí, že to skutečně funguje. Neříkám, že sedí úplně každému, ale hodně lidí, co to zkoušelo a už přijde takovou tu fázi, jo, já mám hlad, ale jakož to zkusíš tak dlouho, že už ten hlad jako nemáš, tak zjistí, že skutečně seš trošku ostřejší. Tak jako já jim time restricted eating, že jo, já mám jenom svou hodin, takže já nesnídám tak. Ale jenom říkám, že ty obecní principy jsou tři, protože snídaně rozebíhá metabolismus, ten cirkadiální rytmus s tím prostě startuje, že pro většinu lidí jim spíš vyhovuje jako tohle. Já mám tak v hajzlu ten rytmus, že ani nevím, kde je. Na Slovensku. Já totiž, no, tak to je ještě v pohodě. Já vždycky mi přijde, že se tam za obměnu, až to dodělám, co potřebuju, tak se najím, pokud to jako... Peťo. Že v 21. století nemusíš mít jídlo za odměnu. Já jsem jako troci, ty vole. Za odměnu dneska jíst nebudeš. Tak co dalšího? Vám zlepšuje život, přátelé. Probírali jsme o tom, že režim, plnej den nebo nějak jako, že naplněnej den, ranní rutina, spánek. Mám ho tady taky. Kvalitní spánek. Nepřerušovaný hlavně. 12-hodinový. To je špatně. To je moc. 16 hodin jsem spál, mi bylo blbě teď. No. Já jsem měl totiž trošku úzkost, že z toho, že spím, jak jsem spal dál. Jenomže moc spánku moc jako škodí, že jo? To bych chtěl zažít teda. Já bych chtěl být příštím životě kocor, ty nějaký domácí. Ale třeba už roky nepoužívám budíka. Jakože chodím nedal. Spát, jakože snažím se chodit spát ve stejnou dobu. A pak prostě kolik moje tělo potřebuje, tak se prospím a pak začnu den. Budík je mučící nástroj. Já je mám toho 5. Nepoužívám. No. Až budete mít děti, nepotřebujete budík, tak... No. Ale nebudeme. Právě, proč ty máš budík? Horký vany. Ale vidíš to, ty máš 5 budíků, protože chodíš spát ve 4, jako na kdy máš budíka? Tak na 9:30, no. Na 10:00, na 11:30. Ale Peťo, slyšíš to? Ty sám sebe normálně úplně sebe mrzkačíš. Když už jdeš spát pozdě, tak bys neměl mít toho budíka, protože se budíš dřív, než je tělo odpočatý. Já vím, jenže já to mám rád, že se proberu a pak se ještě můžu spinknout. Tohle jsem nikdy nepochopil třeba. Hej, tohle dělá tolik lidí, nebo třeba potřebuju... Hej kámo, to dělá tolik lidí a prosím, vysvětlíte mi to. Potřebuju vstávat v 8, tak si tam budíka na 6:30, na 7, na 7:30 a vždycky, když mi zazvoní, tak si řeknu, ha, ještě můžu spát, a lehnu si. To takhle máš. Jako to je tak nepochopitelný pro mě. Protože já prostě... Vy to chápete? No je to blbost, no. Mě to dělali nějaký bývalý partnerky a já vždycky stojím, jakože... A ty vždycky stojíš a... Ne, kámo, mě to fakt přijde, kdybych ráno vstal, vzal vidličku, takhle si bodnul do oka a řekl, můžu začít den. Protože mě to fakt přijde na tyhle ty úrovni prostě. Když se prostě zbudíš, ty vole,
Já fakt mám z toho rage, kámo. Když jsem šel do školy jako... vždycky a budil jsem se prostě a věděl jsem, že už musím stát, jsem byl nasraný. Takže se dal budíka potom dřív, abych se mohl probrat a říct, ještě můžu se válet ty svině tady 20. To jsem já nevím, jak máte vy, ale já jsem třeba jenom zažil, že právě si ho posouváš schválně ty jako sám, že si řekneš. To dělám, ještě že to jako posunu třeba. No jasně, to jako dělám tohle. Ale lidi si fakt dají budíka, jenom aby věděli, že můžou dál spát. Tyhle pohoda, jsem se úplně rozsekal. To existuje. Teď, tak za těch 20 minut se zbudím a můžu se uspokojit znovu. Uspokojit, no. Hustý. Ne, to. Ty Petě, ty žiješ teda strašně destruktivní život. Slyšíš to? Proto ggbooster.com slikot bender. To vás udrží na živu. Takže máš spánkovou deprivaci, kterou si ještě vlastně prohlubuješ tím, že se schválně budíš, aby se ještě víc rozsekal. Protože nejhorší je přerušovaný spánek, že jo? Já vím, ale taky mám ty budíky tak, abych nespal, jakoby, abych nepřešel do tý. Do cíčí. Do týho do hlubokýho spánku. No takže já jenom chci říct, že tohle to má strašný vliv na degeneraci mozku, že jo? Alzheimer, různý demence to a tady to věci. To jsou všechno, ne, tak to přijde prostě v pokročilém věku, že jo? Ale prostě nabíháš si jako na vidle prostě. Já mám strach, že mě nezbudí jeden budík taky, tak proto jich mám víc, víš. No, já jsem si třeba všiml, že skoro, že ty youtubeři musí být to, 7 ráno ve fabrice, že? No, ne, tak já jako proč bys musel prostě vstát nějaký konkrétní čas? Ale ani my, ani my s Tomem. Vidět, co, když má něco důležitého ráno, Péťo, prostě jsem nedostal zjebat, ani my s Tomem, ani my s Tomem, ti nikdy nepíšem před 10. Ale já radši chci vědět, nejčastější píšem mezi 10. a 12. nebo takhle. A když na do 12. neodpovídáš, tak si říkáme, tak on zase nespal, takže je to jasný, víš co. A ty pak přijdeš, až to ne, jako, ale víš co, prostě my taky, no, my když si občas píšeme tomu v 8:30 nebo někdy nebo takhle, tak si píšeme jenom takhle, ale ne, že bychom chtěli něco po tobě, to ne. Ale co chci říct vlastně, já jsem si všiml hodně v komentářích. Na 8:30 nemám budíka, fakt. Všiml jsem si hodně v komentářích, třeba teďka vlastně točili jsme video, jak vlastně zhubnout do léta nebo takhle, tak tam lidi vlastně píšou, že dělám na směny, víš co, mám to takhle komplikovaný, co mám vlastně dělat. Že to se vlastně nedá vyřešit. Není tam dobrý řešení. Já říkám, že jsou takové ty situace, kde máš špatný a horší řešení. Takže jakože můžeš si pořešit kalorie, aby si měl formu nějak v čeku, ale všichni víme, že kdybys to spal normálně, tak máš lepší formu. Já takže zase se vlastně tvoje pravidlo můžeme uplatit, všechno je lepší než nic nedělat. No samozřejmě. Tady když to vlastně tak jsou lidi, kteří fakt nemají tu možnost dát výpověď, jo. Tak takový takže člověk, chci říct, že vlastně spočítá makra, že jo. Že asi aby si neměl říct, ty já nemůžu spát večer, tak se na všechno vybu. To asi prostě já hlavně si neumím představit v reálném životě situaci, kde si řekneš, a už je to stejně jedno. Jakože já nevím, ale jakože umím si to představit, kdyby si byl v celé a zítra tě měli popravit, ale jakože v běžném životě, že chodíš do nějaký práce a jak si můžeš říct na svůj život, jakože to stejně jedno. Ale já si myslím, že hodně lidí takhle spadne do toho stereotypu. Zastaví se na místě. Takže si řeknou, že prostě měl bych spát a zdravě jíst, nemůžu dobře spát kvůli práci, tak už to vlastně tak seru, tak už jíst, žeru, co chci, dám si cigáro a prostě chápeš. Ale já si myslím, že to je taky dost velká výmluva, protože to dá. Já jsem se na 3 směnném provozu připravil na závody. A teďkom vyhrál profikartu vlastně Jarda Květoň, který dělá v zemědělství a kolikrát jsem koukal, že v noci prostě vorá pole v noci v traktoru, vole, a prostě připravil se na kulturistiku a vyhrál profikartu. Takže 3 směny jsou blbý, je to náhovno, určitě vám to neprospívá, ale dá se to. Takže všechno asi neříkejte, že to nejde. Teda... Nejde jako, to, protože to nechcete. Rakovina. Jo, ale stejně ti to jako nějakým způsobem se to vybere jo, nějakou daň. Samozřejmě, dlouhodobě to ale zrovna u lidí jako ty je dobře vidět ten příklad, že když máš dobrý to zázemí, tak umíš udělat mnohem lepší formu. To určitě. Víš, jakože nemusíš dělat 3 směny provoz, nemusíš se někde tát ve fabrice. Prostě chápeš, co myslím, že máš dobrý zázemí k tomu a díky kámo. Tomu aj máš takovou dobrou formu, jak máš. Určitě, chápeš? To je jako určitě. Takže jakože zvládl jsi to i na tom, ale musíš uznat, že teďka jsi schopný to tělo pušnout ještě dál, když si můžeš ten den zařídit, jak chceš. Protože prostě si dokážu vydělat víc peněz, to znamená, že můžu investovat víc do regenerace, do fyzio. Ale to, že můžeš investovat sám do sebe a můžeš žít celý ten lifestyle a díky tomu máš tu formu jinde. Jasný, no. Jo? Že kdybys dělal ve fabrice, furt bys byl dobrý, protože furt jsi jako Hans, že jo? Jasný. Ale teďka umíš být ještě takhle prostě. Je to, je a teď tak, si i anabolic horse. Ale je to o tom si asi ten život tak zařídit prostě. A to je těžký tohle tyhle ty rady, jaký já vím, že jo. Protože 95% víc lidí to prostě takhle nemá. Já si právě myslím, kámo, že to dělá jenom ten režim. Já mám strašně moc lidí a strašně mě to jakoby štve. A vidím to i v okolí, hodněkrát jsme to řešili. To jsem já, to je Tomáš, to je Patrik nebo takhle. Že vlastně ty máš volný den, můžeš si ho jakoby, nebo můžeš si den uspůsobit tak, jak chceš. Jasně, je práce, která musí být hotová. Ale ty vlastně máš ten dar, že si můžeš ten den uspůsobit, jak chceš, ale nejseš toho schopný. Je to tak? Když ti ten externista, nějaký třetí člověk nebo práce, zaměstnavatel, cokoliv ti určuje ten denní režim, tak je to pro strašně lidí
osvobozující, že to nemusí vymýšlet sami. Ale jakmile pomocí vlastní vůle si máš nalajnovat den, týden, měsíc, půl roku, udělat si nějakou vizi, tak je to hrozně těžký a ty lidi to nezvládají. Ale tohle je pro spoustu lidí jako těžký, že jak to máme my, že prostě víš co, my nemáme jako režim dopředu. Víš co, já si tě taky vždycky ptám, bude teď něco a mě, ty, já nevím. Ale to mě ty... právě štve. Proč? Že ty po mně chceš vlastně něco, co jako... Ne, já se ptám, víš co, já to asi já zapomínám ale většinou, co máme dopředu. Je to ten dopředu, princip, ale... o kterém mluvím. Ty doufáš, že já řeknu, co bude, aby ty si se tím mohl jako připravit, že to nedokážeš sám určit. Ne, já se ptám, jestli něco bude a jestli s tím mám počítat, nebo si můžu zařídit něco, chápeš, jako tohle se. Dobře, dobře. Teď jsem se ptal, jestli bude něco dělat příští týden, protože chci ty v pondělí. Ty se mě každý týden ptáš, jestli něco bude příští týden, přitom středy... vždycky dopředu víš, když něco je, víš co, ale to... Ne, jako... já jsem nevěděl, že dnes, no dobře, to je jedno. Já chápu, co jako myslíš, ale mluvím o tomhle s tom, že vlastně čím ví, že spousta lidí má ten dar, že může mít den, jaký chce, přísám, že jo, seš to ty, jsem to já, je to strašně moc jakoby lidí. Je to tak? Ale nedokážou to využít. Ten den udělat a sami se prostě žijou destruktivně vlastně. Je to tak. Dělají věci, když nemají prostě, přetahujou, víš co, nemají ten čas na sebe, dělají víc práce, než musí zvládnout a tak dále. Je to hodně lidí, no. Workoholismus prostě je špatný, jako, tak asi méně workoholit. Je to dobrý, že vlastně se to všechno tak spojuje, že vlastně všechno se vrací k jednomu. Řekneš jedno, ovlivňuje to tohle a furt vlastně vidí. Všimáte si, jak je to na to napojené do sebe? Všechno je spojené do sebe. Jenom jedna věc, co mi vlastně došla. 46% sledujících má odběr. To je ale přece hovno. Máme 36 odběratelů. A ty videa mají přes 100 000. 46% Peťo, z těch lidí, co nás sledujou. Procent, ne číslo, to není 46 000 odběratelů, Peťo. Já, ne, 46, no jasný, ale že my máme... Tak ze 100% sledujících, 46 dal, má odběr. No právě, a to je málo furt. No takže dá se říct, že kdyby 100% bylo, tak máme přes 70 000 jakoby odběratelů. To je za poslední jakoby měsíc. Ale přijde mi, že to jako je málo ty procenta tady v tom. Ne, hovno, práceně. Že to je hodně, 46% tak kolik že má odběr. Tak jak se počítají ty views, když máme třeba na videu 100 000? Viděl views, ale tak... a máš to zhruba dostat, ne? Jeden odběratel se nerovná jeden views, no. Chápeš? Ty views přece jdou od těch jakoby i nesledujících, i odběratelů, nebo neodběratelů, odběratelů za ten měsíc jsou chápeš. Jakoby násobný. Chápeš. Jeden člověk slídne třeba 4 videa. Jo takhle. To, si ne, jakoby... to není na videu jednom teď, to je za mě. Za... To je prostě jako celkově ten počet sledujících. Koukal jsi jakoby na videa, jak to přijímá jedno video třeba? Tak když jedno video má třeba 350 tisíc views, tak jasný, že odběratelů je tam o dost méně. To je průměr za celou tu dobu. To se vlastně dejte nedá. Odběr. To se měli by mít. A ggbooster.com/kotbender a rychle, protože za chvíli nebudou. Hele, ale pak zas budou. Já bych chtěl nechat mluvit vás. Já bych jenom shrnul všechny ty body, jakože já to chci jenom vyjmenovat, abych se k tomu nemusel vyjadřovat. Jo, já to řeknu hrozně rychle, abyste mluvili vy. Já jsem si tady připravil vlastně, když jsem se zamyslel nad tím, když by se mě někdo zeptal na otázku, jak si zlepšuju život, vlastně nebo jak bych ideálně ho chtěl mít, abych ho měl prostě naplněný a dobrý. Mám tady tu ranní rutinu, mám tady kakao, mám tady... Kakao bych si dal, jak o tom mluvíš. Čokoláda ráno, no, kakao. Ale ne jako grankol, jako kvalitní kakao. Kvalitní kakao. Já si jako taky dám radši kakao než kafe, ty vole. Vždycky, když jsem někde v kavárně, jak jsem kakao radši. Kvalitní kakao tě nakopne pomalu víc ale jak kafe. Ale ty bys kakao jako kakao plný. Nepil. To je pravda, no. To je hořký. To je a tak, to není dobrý, to je není to hořký, sladký. To ty mluvíš o čokoládě rozpuštěný. To čokoládu spíš, no. Myslel jsem, tam moc kakao není. A ještě bílou, tam je chodná. I Hans vyzkoušel vlastně Bobby, že jo, kakaový chroupat a tak. Hele, je tam strašně moc kvalitních enzymů, minerálů, antioxidantů a hlavně zlepšuje to náladu. Je to dobrý, mám tady příroda a pobyt v přírodě. Prostě jít do lesa aspoň jednou týdně na procházku. Vám tak zlepší život a je to prokázaný. Mám tady cvičení, nebo jakákoliv forma sportu. To je vlastně zábava a je to dobrý. Mám tady pes a mazlíčci, protože od té doby, co máme Ariho a psa, tak se cítím, že jsem šťastnější. Ten pes mi, kdykoliv jsem na straně a chci všechno rozmlátit, tak ten pes, když ho vidím, tak jsem úplně prostě vyčilovaný. My se vyfotíme, když vždycky budeš na nás, tak... Tak ty máš taky kocoura, že i ty si ale jo, přišel. Jako kočka mi vždycky hodně, nebo jako mě taky, jak jste říkali, že nemáte čas na to, tak mě to taky hrozně mrzí, když třeba dělám prostě něco, pospíchám, on se chce hrát a jako prostě. Tak aspoň si na mě pak vleze aspoň někdo. Ale, ale prostě on je takovej, že cítí, že chce být s tebou, tak je to taky hezký. Jdete spát, tak si lehne k tobě a nechá se... Přikrajte a spíte. Mám tady smích a zábava.
Smích a zábava mi nejvíc. Od toho vlastně naše videa vypadají, jak videa. Vypadají, jaký jsou, že lidi strašně, vy už neděláte motivační mrdy, Pavlis, ty už neděláš své glyfty, už to není takový jako to, protože už jsem se toho přejet, radši mám ten smích a tu zábavu. A to je taky důležité dělat to, co tebe baví, ne to, co ty lidi chtějí ano, zase. Ale jako já bych řekl, že i většina těch lidí se ale jo, jako, má radši ten smích a tu zábavu. Jo, samozřejmě, že se radši baví prostě. Kdo bude furt poslouchat motivační hovna, dejme tomu. A jak říká, říct, že to je špatný, jak říká ale jeden nejmenovaný, já nevím, jestli to říká Lišák nebo co? Někdo říkal, že kdyby se chtěl zavděčit všem, tak pro nás zmrzlinu. Někdo to říkal. To by stejně ty, kdo přišel. Je vegetariánská, veganská. Pak tady mám spánek, nepřerušovaný, o tom jsme se bavili, spánek. A poslední věc, mám jídlo. Když celý den stojí za prd a dám si dobrý jídlo, tak mi to ještě ten den zachrání. A když si ho nedá, tak je to fakt hajzlu. Nejhorší, když si uděláš chuť, jo. Sorry, že jsem tak toxický, když jsme si řekli, že pojem na burger a pivo a prostě si ho nemůžu skončit tady u Větnamce, kde jsem v životě nebyl. Ale takže to jsou jenom takovýhle rychlý body za mě, když bych to měl rychle říct, ale povídejte dál vy, co vám zlepšuje život. Jinak bylo by dobrý, kdyby, napište do komentářů, jestli byste chtěli vlastně udělat, chtěl bych jednu epizodu udělat o biohackingu, nebo jako fakt věcech, co ti zkvalitňují život na nějakém poli, tadyhle z toho. Janko, chceš to mi co říct? Ne, jenom já si na biohackingu hrozně ujíždím, ale už tam dělám tam jako pokročilejší fáze. Jako tak strašně pokročilý věci, že to se jsou vlastně i koučové na to a tak dále, jako lidi, kteří se tomu, kteří tomu to obětují všechen čas vlastně tomu, jak si prodloužit život. No já jsem se právě hodně intenzivně zajímalo všechny tyhle ty oblasti, ale tam problém je, že když už jdeš hodně daleko, tak už je to v podstatě spekulativní medicína. Jo, jo. Tak už ty vezmeš medicínu, vezmeš úplně poslední studie a pak projektuješ, na co by se mohlo přijít za 10 let a pak jsou takový blázni, co už teďka berou to, co si myslí, že za 10 let se dokáže, že bude vlastně pro tebe dobrý a samozřejmě je to nelegální a je to proti jakože jasný. Ale, ale je to můj koníček. Yes. Můj koníček je extrémně pokročilej spekulativní biohacking. Takže biohacking určitě bychom mohli udělat jednu epizodu na to téma, kde probereme nějaký anti-aging, všechno, co má prostě vliv jakoby, na ten rozvoj toho člověka. Jakoby. Protože to je podstata biohackingu, že hackuješ v podstatě. A to může být na cokoliv, na výkon, na mentální výkon, na dlouhověkost, na cokoliv. Že? Takže pozvem jsem třeba nějakého zajímavého hosta, který se tomu hodně věnuje. A mohli bychom tam probrat. A tam vám ukážem třeba i to červený, infračervený světlo, co s Hanzem děláme každý den. Takže co vám zlepšuje ještě život? Povídejte. Peťa, Sapča by mohla ještě? Hele, celá upřímně jako sex. No. To zlepší den každému. Sex s tím, koho máš rád úplně strašně. No, většinou by to měl mít rád, když ho chceš. No, a počkej, takže. Tak sex. Jako minule, když jsme se bavili, tak jako půlka obecenstva řekla, že jako mělo někdy za život sex s někým, aniž by znali jeho jméno. Takže to asi není evidentně až tak jako automaticky. A hlavně, že znal aspoň po hlavě. Pětina s tím ještě hodně machrovala. To nevíme, to se neptal nikdo. Ale to si řekla dobrou věc. Ale prostě takže fakt jako a celkově jakoby. Takže sex z lásky. A ne. Chceš říct asi, ne? Když tak jako i ten bez lásky asi je fajn, ale asi jako, je fajn, si, kolikrát to je lepší podle mě. Ale jakože to je prostě fajn. A celkově si myslím, jakože prostě jako ten intimní vztah jako s někým, koho máš rád. Třeba, nevím, to že usínáte. Hmm. Já teďka třeba usínáme s partnerem vždycky prostě nazí. Že jako chodíme spát jenom jako nazí. A strašně je to takový, nevím, hrozně příjemný, takový bezpečný pocit, takovej sdílnej pocit, fakt tak jako pěkný. Tak zvyšuje ti to oxytocin, ne? Hormon jo, lásky. Jo, má to vliv jako na hormony, blablabla, všechno možný. Já se bojím spát. Ne, prosím, jako pozor, neptejme se, co prostě. Jankovi zvyšuje oxytocin. Já se bojím spát na hej. Já nevím, kdy jsem naposledy spal oblečený. Já třeba i na návštěvách spám. Já myslím s kým. Ne, tak to já ne. Já se bojím spát na hej, kdyby začalo hořet, tak pak běhám. Co to máš za schýzy? Já spím akorát u Peti v teplákách. Tak bych zpátky kompenom a běžel nahým p***em dolů. Ale tak bys si schoval tou bednou, to přirození ne. Tak velká ta bedna není. Bych si ho podřel, víš co, jak to držíš nahoře. To je dobrý, no. Jinak oxytocin zvyšují třeba ty mazlíčci taky, že jo? Ano. Láska. Je to dobrý, ale to je zajímavý. Souhlasíte asi ne? Asi jo. Cože kukání je dobrý, tak jo. Asi jo, jsem si šel. Tak jsem byl v sexu, tak to můžeme rozšířit na cokoliv, ne? Já osobně bych to s tou láskou jako rozdělil na dva samostatné věci, že sex je hodně dobrý a mít někoho blízkého u sebe je extrémně dobrý, ale že a když v tom to nevidím spojíš, nějaký extra spojení. Jako jo, ale jako
Tak pro vás chlapi, tak vy chlapi to máte trochu jinak, že jo? Ale to prostě nemyslím. Pro nás ženský je třeba ne, extrém. Janko to má trochu jinak. Já si nemyslím, že to mají chlapi jinak. Já si spíš myslím, že u chlapů se to rychleji změní. Jo, asi jo, no. Víš, jakože podle mě ta zamilovanost, jakoby taková ta, že jak máš ten sex prostě fakt z té lásky, že úplně, tak si myslím, že u těch chlapů to jako rychleji vyprchá, než u těch ženských. Asi jo, no. Tak co ty, Hanzi, ještě? Takže, no vlastně to, co řekla Sabča, je jasný, že jo. Prostě myslím si, že sex to je jasný a právě neměl by být stereotypní, že jo. Další věc. Prostě zase ten stereotyp, že tak jo. Tak to je hrozný, takže no. Prostě, protože stereotyp, jak panuje prostě v tom vztahu, ten stereotyp. Taky nekoukáš na stejný filmy, ne, Peťo? Na stejný porno? Já občas se vracím k těm dobrým kousům. To je právě, že ten sex je dobrý, jako když ho máš, ne, když se na něj koukáš takhle. Když se na něj jenom koukáš, tak jednou taky to úplně dobrý. Tak tam zase vzniká závislost, že třeba... Popiš mi to, jak to funguje. Já jsem si úplně představil, jak to má u Peti, ty dva v posteli a Peťa sedí vedle a kouká na to. To neříkej, radši zrovna ty. Sady, ale toho zle musíme dát. Ježišmarja. Já jsem chtěl říct, že už to Peti nezrušuje, protože na to kouká už po desátý třeba. Ale proto tam mám to kamery, víš co, abych je co viděl. To bylo dobrý dotek, Peťo. Na to jsem koukal proto, já zrovna. Proto mám skrytý kamery, si řekl. Abych aspoň něco viděl. No, ještě, že se u Peti tak často přespává. OK. No, Hanzi, co ti zlepšuje život teda? Ten, vlastně řekl si, že tam ani nesměl stereotyp, to bylo dobrý, to bylo dobrý pojem. Jo, i v sexu nesměl stereotyp, to pak narušuje hodně věcí, si myslím. To jo, no, i když... A jak tomu zamezit? Jak tomu zamezit? No. Když třeba máš ruletu, roztočíš a co vím, ale... děláš. Myslím si, že kdybych to věděl, tak bych určitě zachránil spoustu vztahů v téhle době. Že hodně lidí s tím má podle mě problém. Ale já si myslím, že každý... A hlavně v takových těch vztahích třeba 2-3 roky plus. Chápeš? Jo, ale myslím si, že... To neříkám, ne, 2-3 roky. Hele, pro mě, no, já si. Myslím si... Rok a půl. A nejdelší vztah? 5,5. Já mám vztah skoro 8 let, jo. No ty ho máš nejde, a jak zabraňuješ stereotypu sexu? Nezabraňuju. Sousedka. To ne, tak jako... Já chci říct, že prostě máš na to oživení, že třeba střídáš místa. To je jako dobrý, víš co? Ale nebo bych řekl, že nemáme ten sex tak často, bych řekl, aby mi to přišlo stereotypní. Jestli mi rozumíš. Že prostě, když začínáš, tak jebáš třeba každý den, že jo, nebo i víckrát za měsíc a tak dále, ale prostě ta intenzita samozřejmě se jakoby, ta frekvence se zmenšuje, ale nemyslím si, že to je na úkor té kvality, jo. Jestli mi rozumíš. Takže vlastně... Ona dost možná pak ta kvalita jako stoupá, jak se znáte. Víc se známe, ano, ano. Jasný, proč si sedne, co můžeš si víc dovolit, líbí, že jo? Můžeš si víc dovolit, tak určitě. Já si můžu dovolit rovnou. Si tam vydřeš tu svoji drážku. Ty jsi Sigma, vole. Ty jsi Sigma, podle mě nejseš takový empatik v tomhle tom. Že ti víc záleží na sobě, když to projde, tak jako... Já nevím, jestli ale... si můžu dovolit šáhnout a on už to tam ale... klátí zadníma dveřma, ty vole. Hej, ale podle mě, ten stereotyp určitě, jako co by, kdyby se mě někdo zeptal, tak to bych řekl hlavně, plnění fantazí prostě. Yeah. Že hodně lidí ve vztahu se bojí mluvit o tom, co je vzrušuje, co mají rádi a tak dále. Třeba jim to, třeba tomu druhému partnerovi to nepřijde dobrý, víš to, nebo to nechce dělat. A tím pádem ten jeden je frustrovaný a ten druhý vlastně jako... To mám já vždycky. No. Pak když cítí, že mu to někdo někde dá, tak prostě půjde, protože to jakoby chce a to přítelky mu to nedá. Že? Takže víš, takže to chci říct, kdyby to bylo na hovno, kdyby, jak jsme se o tom bavili, prostě jsem byl nějaký ty s něčím nespokojený, nebo mě to štvalo, nebo ála, víš co, nebo takhle. Pak prostě mám rád prádlo, to se dá taky obměňovat a tak dále, víš, jak jsou takové věci, které ti to jako nabourávají. Když by prostě každý den Borka chodila v nějakém pyžamu stejným nebo takhle, víš co, třeba do postele, nebo za co tě sere, že jo, to si nevím představit. To jsem třeba zažil. To jsem ale zažil, víš co, a to mě prostě sere, jako co mě má do prdele nabejčit na tom, ty vole, že chodíš úplně v tragický košili, ty vole, víš co, která mě a úplně vytáčí. Co mají Borky, co to dělají furt identicky. Jo. Tak to... A máš je poprvé, říkáš, že to je hrozná šikovná. A pak přijde třetí, čtvrtý, ale udělá to úplně to samý. No to je ten stereotyp zase. A to existuje takový Borky. Jo. Ale hlavně, myslím si, že když seš v dlouhotrvajícím vztahu, tak tam je důležitý ten meč, jakože si sedíte. Jo. A na tom se to právě pozná. Víš, jakože když seš dlouho ve vztahu, který je na hovno už po třech letech, ale furt s ním vlastně seš a sedou vás tady ty věci, tak se to nezlepší. Víš, jako... Ale tím, že prostě i třeba, když to zkonkretizuju, i Ale je divoká, má ráda ty nové věci. Ona je ještě tomhle tomu horší než já, jako když to tak řeknu, že to není tak těžký udělat něco novýho, protože to ona tomu jde víc naproti. To je asi ten recept, no.
To je hlavně, já si myslím, jako říkal, že... Tak já, no, to je jedno vlastně. Ne, než se sebe dostanu, ale to, co bych jako chtěl dělat, tak to je vždycky problém, jsem taky stydlivý. Jakože vytáhneš ty chobotnice, ona odejde. Ne, ale že jako na říkám, výla z guru hentai. A není to právě jakoby tím, že právě to, tam je chyba v té komunikaci. No je, to je to ono. Já jsem prostě jako stydlivý. Jakože na úkor sebe prostě jsem ne... No počkej, prostě a země, ale všechno tím, že neřekneš, leze, to chceš, jako. Ale trpí země tím, všechno leze jako hrozně ve vztahu. Trpí tím pak ten vztah, Peťo, jakože? To asi, ne, spíš mě to třeba frustruje. Jako tebe to nevím. Frustruje vnitřně, ale takže nemáš ty, to tebe třeba něco frustruje a ona ani nevíš, co chceš. Já jsem je takový... dobře debilní, no. Že jo? Ale teď už to tak jako nehrotím jako dřív. Teď nemáš vztah, takže to nemáš nějak hrotit, ne? Třeba mám. Ne, víš, jak to myslím, tak teďka jako... máš, ale nežiješ ve vztahu s Borkou, jako jsi žil předtím, prostě jste byli spolu. A nežiju s nikým, jako, ale ono to, a mě je v tom... Jako prostě myslím si, že když s nikým nespíš několik měsíců, tak je to úplně v prdeli a musíš to hrozně rychle vyřešit, protože to je podle mě jako, prodlužuješ, víš co, nějaký jako... No to je jedno. Já jsem nemyslel tebe, myslím, já že vím, jenom jsou lidi, jako, že prostě jsi... ti někdo řekne, ty vole, jsem za půl roku spali spolu jednou, nebo takhle, tak je to v hajzlu, jak svině. To jako, si neumím představit, neumím si představit. A doufám, že tomu nikdy nedojde v mém životě. To doufej. Teď ho říkám, nemyslel jsem tebe. Já nikomu nemluvím, nic na to. Jenom říkám, že to asi... A teď, Peťa, kdy jste měl poslední sex? No asi před měsícem. No a kdy ho měla tvoje stará včera? Hele. Ale to tak podle mě jako bejvá, že když máš takový ten vztah, kdy fakt třeba měsíce nic neděje, tak to nebývá, že by se u obou nic nedělo. Jako. Hele, že jsou takový ty lidi, co to potřebují jednou za týden, za dva a buď to budou mít se svým partnerem a když ne s ním, tak s někým jiným, ale jakože... Hele. Takže když s tebou nebude mít typka dva týdny sex, tak to už bylo jinde. Prostě hele, ale poslouchej, ale jsou právě třeba borci, co to vlastně nemají doma a nemají to ani jinde. Teď to musí mít hrozný vliv na to, jak... Ale se teda přiznám, že kdyby mi Borka dva týdny v kuse říkala, že nemá chuť, tak prostě... Jako... Jako já nevím ani o čem bychom se jako měli bavit prostě. Tak ono to je. To bude hned hnusně, ale jako... Tam asi hodně záleží, jestli ta Borka třeba nemůže, víš co, je nemocná. Ale je rozdíl, že by měla zdravotní problém, chápeš, to je něco jiného. A něco jiného je rozdíl, že má k tomu jako sakra dobrý důvod, ale když řekne, hele, mě se nechce, a když to řekne dva týdny v kuse, tak jako proč tady sedíme spolu, jako. Tak to je zase ta frigidita nebo něco takového, to může být, ne? No ne, tak řeknu, hele, tak prostě to už se domluvme, jak to ukončíme a pojďme si každý po svým, že jo. Ale víš, že může být frigidní, že to vlastně, jakože nemá tu sexualitu dost. Dobře, ale tak nechceš chodit frigidní ženskou. Já myslím, že kdyby Janko by se asi nenažil frigidní ženskou. Marko, zapoj se, bavíme se o sexu. Ale zdar. Hele, to je přesně o tom, jaký máš nastavený ten den, když ta ženská má nastavený na hovno den, tak večer už nemá energii prostě na tebe, no, tak ti prostě nedá. Ne, že byla frigidní, ale nemá na to energii. Víš co? Jo. Takže třeba já mám na sobě vypozorovaný, že tři dny daj se zvládnout. Čtvrtý den nastupuje agrese a vykopával bych dveře. Hmm. Jo? Pátý den už bych balil věci. No. A, tak to já jsem... Chci zase říct to, že u tebe je to hodně způsobený, že máš zase zvýšenou hladinu toho testosteronu nebo něco takového. Dobře. Že bych řekl, že to je posunutý. Ale takhle. Já nic takového nemám a prostě ty tři dny to je max, jako víš. Ale jo, je to prostě... Umíš představit, že bys tři měsíce byl v celibátu, půl roku nebo něco? Nebo... Ty máš tři dny max. Tak jako. Prostě jsou období v tom životě, kdy prostě je to v pohodě, víš co? Se hádáme jinak. A kdo ale víc? Ale spíš na stranách. Tak je to vzájemně, tak jako ona taky, že jo, ale většinou to troskotá na tom, že ona má nějaký problém, nebo takhle, víš co? Jakoby... Tak to je většinou. Kupte si ten GG booster, prosím, ať já si zakám. No jasně, já si myslím, že chlapi jsou sexuálnější takový, jako prostě, tak to má být, to máš od přírody prostě. Jakože, ne. Jo, no, aspoň, že to porno na netu je zadarmo. No, ale na to může být závislej, Peťo, a to zase taky není dobře, víš. To já jsem asi. A potom rostou ty sexuální touhy, se právě oddalujou. Ty furt umíš na ty anály tohle a pak přijde frérka jednou za dva měsíce, trošku ti ho jenom polaská, vole, a ty jsi nasranej vlastně. To jestli čekáš, že ti bude líza prdel nebo tak a ona ti ho jenom tak oblízne. Chápeš? Ona dělá jenom těch no tak 100 normálních procent. Něco, ale než... to bych byl taky nasraný, jak bys to porno jako... Jo, jenomže když koukáš na to porno jako pravidelně, tak už máš jako tu představu o tom normálním sexu jako jinou, chápeš?
Ty už jsi tak... A mě nepřijde nějak drasticky rozlišný to, co děje a to, co dělám doopravdy. No jasný. Dobře, ale kdyby jsi... Jo, ale my mluvím o normálních lidech teď. Ale, ale to je právě, kdyby ti přišla typka, která... Ty už to bereš jak standard, kdyby ti přišla typka teďkom a jenom tě tak nalízla, tak jí dáš facku nebo ji vyhodíš z okna, nebo já nevím. No řeknu, tam jsou dveře. No jasný. Kdyby tě nalízla, jo, co jakože... Čím se posunul ten apetit? Čím se posunul ten apetit? Ale já jsem doopravdy dělal strašný hovna, že jo? No, ale ty chci říct, kdyby si měl pět vztahů, pět dlouhodobých vztahů a neznal si nějaký věci, které... Ale těch vztazích jsem to měl nastavený trošku jinak. Já jsem to měl fakt nastavený, že chceš se mnou chodit, tak prostě když mám chuť, tak se to děje. Jo, takže já jsem měl fakt bývalku, s kterou jsem se vůbec neptal. Tak prostě, mám chuť, tak se to děje prostě a čau. A můžeme jít na to. Ale víš, že tak jsem to měl prostě nastavený, jestli chceš se mnou být, tak to takhle bude. Jestli to takhle nechceš mít, tak můžeš být někým jiným. No, tak je to o té komunikaci. Jako, ano, chápeš. My komunikujeme. A jsme zase u té komunikace. Máš nějaký standard, hned ho řekneš, neuděláš to, jdeš do prdele, víš? Jako. Jo, ale... No, ale že to rovno nastavíte a pak vyfiltruješ ty holky, kterým by to nevyhovovalo. A že je v pořádku, že jí to nevyhovuje, ale tak může chodit s kýmkoliv jiným, že jo? Na světě je 4 miliardy chlapů, nemusí chodit se mnou. A se mnou má chodit tak, který to asi takhle vyhovuje. No, tak. Jo, to je dobrá pointa, jako musí vám to sedět. Že nikdo nenutí tu Borku chodit konkrétně se mnou, se dostali k tomuhle. Zase jsme u toho meče. Když ty budeš koukat denně na p***a, budeš koukat na nějaký bizáry a budeš chodit s holkou, která měla jednoho frajera a vlastně zažila jenom nějaký klasický jakoby sexuální vztah, víš, tak jasný, že vám to nebude klapat, protože ty máš úplně jiný nároky. Nebo že? Naopak to právě, myslím, že bude klapat super, protože Péť asi bude připadat jako větší alfa samec, že jo. A zase na druhou stranu. Třeba to mít. Naopak může klapat o to líp. A nebo mi řekne, to je ten sex tak na hovno, to a nebo může lepší. Být obrácená strana, ne? Že ten chlap má ty normální věci a přijde Borka, který roztahovali prdele, vole, nevím čím vším možným, chápeš? Jo, byla zvyklá na trojky, na čtyřky, chodila na swingers, víš, jako, a ten chlap vlastně, a může z toho být úplně. Takový, že, to je za couru, jako, zlato, co to dělá? Takový, že zlato dáme dneska sex? Jasně, a kde jsou ostatní? A myslíš, že ten chlap, kolik procent chlapů si řekne, ty vole, to je až moc. A kolik holek si spíš to řekne? Ale znám jednoho. Fakt? Jak to vyhlášil moc? Jak to vyhlášil teďka? Ne, tak jako když jsi mi říkal jednu historku, že měl prostě holku, která byla jako až moc taková toura, že si vlastně říkal, ty vole, tohle dělá s každým, nebo to dělá to. A úplně ho to jako znechutilo a vlastně se rozešel s ní kvůli tomu. Že to bylo prostě až moc, že ta představa, že to dělala jiným, to, co dělá jemu, nebo tak často, nebo víš, že prostě, že to není normální, že přijde Borka hnedka první sex vlastně a máš cestu kolem světa, nebo jak se tomu říká, vole, víš, jak to máme. A tak nechal jí 1500? Ne, to ne. Ale že to prostě bylo několika, prostě ho to pak zhnusilo vlastně, že to je. A to by byl dobrý feedback, víš, jakože v posteli ti připadla dívka, tak ji tam položíš peníze a odejdeš. Jsme srovnaný, už to neřeš, víš co. Ona, ale já si to byla zadarmo, vždyť. Vidíš to, jak dlouho jsme se zasekli na sexu? No, protože to je vaše. Já bych ale klidně udělal vyloženě jako podcast jenom jako o sexu. A bylo by dobrý, ale kdybychom se vším počestnosti, jako sem... že prostě nebudeš se... Ne, tak nebudeš... Janko, počestnost! Ale já nevím, co to znamená. Tak teďka mi to přišlo jako slušná no, jako konverzace docela jakž takže jako na úrovni. A než tam začal Péra a Ali... Ale jo, teď jsme se bavili o tom, dávalo to smysl, nebylo to jenom, že ten by... A no to je jedno, radši. Dobře jsme k tomu přišli, ale co chci říct, mohli bychom tady, tyhle taky dobrý nápad, nějakýho sexologa nebo někdo, kdo řeší tadyhle ty věci. A pak třeba ten stereotyp. Třeba ty stereotypy, víš co, to je dobrá věc. A diagnostikuje nás tady mezi tím všechny s něčím, ty vole. Přátelé, pojďte ještě teda říct teďka. Tak já řeknu ještě. Ano, Hanzi, pojď, posebče. Pohyb. A fuck off. Co? Praváčku, pohyb zvládnu. Ale sorry, jsme já si jenom řekl můj pohyb prostě. I malej pohyb je lepší jak žádnej, takže... Děláš dobře. A když jdeš po schodech, prodáme jídlo. Kámo, ale to mě vždycky sere, já bych mu nejradši řekl, ať to vynese nahoru, jak Hans minule říkal. Teďka psal kurý z Voltu, Hanzi ti tam odepisoval, že nevidí dýška od lidí, takže on neví, že ty jsi mu dal dýško, proto vlastně oni mají prej pravidlo, že musí jídlo donést za první uzamykatelné dveře, což jsou ty vchodové dveře dole. Aha. A on nevidí, kdo mu dává dýško, on to vidí na konci dne až. Ale ne jakoby kdo, ale kdo? Kolik. Aha. Ale záleží asi taky, prej. Takže ty dýška nemusíš dávat, ale můžeš říkat, že to dá. Lepší bude, když on to vynese a ty mu to dáš jako fyzicky. To jsem dal dýško naposled teda. Ale tak to jdu na Volt. Nebudu tam dávat už dýška. To je přesně jak kdyby... A to se teda omlouvám, jakoby, tak to jsem nevěděl. To jsem nevěděl tadyhle z toho. Každopádně občas testy drzí, vole, takže... se nic ale to podle mě je jako služba od služby nebo apka od apky, protože třeba rohlík, tam to musí vidět hned, protože tam vždycky, když mi přidávají nákup, no ne vždycky, ale často řeknou hnedka děkuju moc za dýško.
Že tak toho musel vidět. Ale ty ti s tím jako pomůžou nahoru v pohodě. Jako. Jo, to jo. U nás rohlík není. Ale jakože třeba já to vždycky rohlík mi vždycky kurýři děkují za dýško, takže tam to třeba vidějí. Takže to tak jako asi je apka. To mě neděkoval ještě za dýško. Já jsem žádný nedal. A jo, takhle. Takže Volt podělal kurýři. No, aby takže to měli neprůhledný. Víď, si vezmu 30%, tak YouTube, vole. Těm kurýřům z dýška. Ty vole, to by bylo blbý, kdyby jim brali z dýška. Ty berou si 30% zase z každého jídla, ne? Co jsem tak pochopil, tak... A ještě 30% dýška. Ty vole, ještě kdyby si brali z dýška, to je horší jak YouTube, ty vole. Hele, takže vlastně, když se k tomu vrátím, tak bych řekl pohyb, jakýkoliv pohyb, trénink, jít se psama ven, protože už to se zase prolíná. Já mám malýho, že jo, takže nějaký pohyb s dítětem. Myší můžete trošku se hýbat, u kompa, cokoliv, jakýkoliv pohyb. Ale to je zase na karpály. Ale zase je důkaz, s tím trpí Tomáš, ale řeší to, ne? Podložkou. Máš karpály. Ale Peťo, zase jsme u toho. Ty, když jdeš s náma líst, nebo děláme aktivitu fyzickou, cítíš se dobře. Když jsme točili fitness versus hokej, ty jsi jediný uměl bruslit z nich. Tak jsem se cítil dobře, no. A úplně si byl, úplně tě to bavilo, jak jsi, takže ty máš pohyb. Hele. Jenomže se mu nedostavuješ dobrovolně. Musí to být zábavný pohyb. Ale zábavný pohyb. Říkám, jakýkoliv pohyb je procházka. No? Třeba... Proč nevenčíš kočku? To je moderní, ne? V Koreji venčej lamy. V Koreji venčej lamy. Třeba. Ty bys tak za sebou furt. Kory, že rok takový ty a takže tam se děje cokoliv, že jo. Jak to propleskneš a... Namočíš to ještě do sovky, no, to jsem pak viděl. To vystříkne, co to musí chutnat tak hnusně. Takže páně, nevím, jestli to víte, ale v Koreji mají jako mazlíčky lamu, normálně lamu mají i v bytě, i jak psa a normální venče. Mají obojek na krku a normální venče v parku lamu. To jsou normální velikosti. To jsou malý lamy. Jo, malinký nějaký. To jsou malý hustý, to se dá koupit. Koupím si vodíko. Je to nějaká speciální zakreslá forma a oni je češou, dávají jim oblečky, všechno úplně to mazlíček. Ty bohužel mít malou mamu. No? Korejci jsou... Teď nás to čeká. Ty jsou jeblí. Tak si nechal doma klidně. Korejci jsou jeblí. Žerou furt všechno živý, ty vole. Žerou furt všechno živý. Prosím, ne, nebavme se o tom. Kámo, to nejsou Korejci, to jsou Číňani. Ale jakákoliv... na sapě určitě je co mají. To je dobrý point, vlastně, měl jsem to taky. Cvičení, sport a jakákoliv pohybová aktivita, život, to vám zlepšuje život. Já samozřejmě. Celkově třeba efferding, vlastně jak má vertikálně, tak doporučuje vlastně po každém jídle 15 minut chodit na procházku po každém jídle. Slehne vám, bude s vám ale to doporučovali v manuálech na PlayStationu 15 minut po každý hodině pauzu. Ale je to taková kravina, když si řekneš, ale prostě kravina. Kdybys to dělal jakoby pravidelně, tak ti to hodně zlepší taky život, bych řekl. Jinak cirkadiální kód nebo cirkadiální rytmus tvého těla se skládá ze tří věcí. To je stravování, to je fyzická aktivita a to je intelektuální nebo psychický prostě vyžití. Já jsem vajzl. Jakýkoliv z těch, představ si to jako tři kruhy, které se prolínají a ve prostřed máš ten ideální, ten střed, to prolnutí. A jakýkoliv vychýlení ti vlastně narušuje ten systém. Když máš dostatek pohybu a intelektuálního vyžití, ale stravu máš na hovno, tak seš prdeli. Když máš stravu dobrou a pohyb, ale intelektuálně stojíš za hovno nebo nerozvíjíš se, že jo, duševně, tak to taky v prdeli. A když zase duševně se rozvíjíš a jídlo máš dobrý, ale nehejbeš se. Lízat prso chceš? Ne, že mi vlastně málem prso. Prej, kde se mám podepsat k tomu? Z toho, o čem mluvíme. Ne, bo to jsou takhle, tak jsou přes sebe vrstvy toho svetru a teď jsem zjistil, že... Teď jsem tě ukázal kozu. Já jsem ho nepostřeh. Ale dobrý. Já jsem to taky neviděl. Počkej, ty jsi viděl teď? No, ty jsi to tě to zvedla. Počkej, ty tak moc? A jo, no vidíš, fakt, jo. To nevadí. No tak musí se pak... to nahráváme. Ne, tak až se pak tam podívá, jestli mi tam nevylezlo, ať to když tak něco tam dá. Tak ta kamera... Takže koukání na kozy vám taky zlepší život. My to nemáme zunutý na tvůj výstřih. Buď v pohodě. Proč? OK, pojďme dál. Pohyb, cvičení jakýkoliv, a to je dobrá rada, no. Po jídle by se mělo chodit na procházku. Jo, jo, 15 určitě. Minut stačí. Okay. A dobrá je ráno ta procházka, proto ranní venčení je největší top. Co, Hanzi? Tak. To je skvělý. Proto chodí Monča. OK, ale to by jsem taky viděl. A to je prý dobro, samozřejmě. Dáváš to na storíčka. Ale tak já taky občas jako, ale primárně jako by chodí spíš Monča. Tyvado, ale musí stát v 6 ráno, že Ari chce první čurání v 6 ráno. A kolikrát on chodí? Čtyřikrát denně. Čtyřikrát. A večer naposled v kolik jde? Kolem 11. 12. A to jsem nechtěl řešit, ale to chci říct, že teďka 14 dní v kuse venčila v 6 ráno a teďka nebyla doma, spala v Rumburku, takže jsem šel jednou já. A úplně jsem byl tak rozbitej. Ale tak mě to nastartovalo, že už jsem pak nešel spát a už jsem byl od těch 6 zůra opět topovej den. Jako. To bylo fajn. Peťo, co dalšího máš? Nebo Janko? Hele. Poslední, teda vy už jste řekl, že jenom jsem chtěl říct, ale poslední věc jsem ještě neřekl, tak třeba sauna mi hrozně prospívá. Hmm? Že mám hrozně rád, tak na konci dne jako vypnout uklidnit se a jenom mi takovej ten chill. A je to pro mě nejsilnější
jako nechemická metoda, protože nemůžeš každý večer si dávat třeba pivko na uklidnění nebo tak. Jo, že čistě nemůžeš? Jako, no jako můžeš, ale já bych to nedoporučoval. Jo, ale že nemusíš jako do sebe absolutně nic dát a máš přesně takový to uklidnění, no. Jak kdyby si zdal třeba čtvrku bílýho. Takže můžeme obecně říct naučit se relaxovat? Co je čtvrka bílýho? 0,4 až 40. Jo, a to máš pravdu, s tím já mám třeba v Plzni velký problém, protože nemám v okolí svého bytu prostě nějakou normální saunu, kam bych jako mohl pravidelně chodit. Já myslím, do který by se zvešel. Ne, tak ale je tam pár saun, které jsou soukromí, ale tam, když jdeš, tak okamžitě tam jdeš dát. Takže bych se řekl to postel nachystané. Tak, kdybych tam šel třeba s kámošem, tak prostě budeme padat jako úplný bukvice, chápeš? A nechceš tam jít, protože postel, sauna, tak prostě tam a se chodí. A ty recepční, ale myslíš, že ten malej je toho velkýho, nebo takže, takže tam jít nemůžeš, tak chceš jít do normální sauny, tak třeba mám tam Koloseum, tak to mám ale přes celé město na Locháči, přes celé město, víš co? Nebo teďkom v CrossFitu udělali jenom v úterý a ve čtvrtek, takže... Je a proč takový... si ji nenáš na balkon, ty bys tam veš, to by se vešla sauna? Tak jako ten balkon. A infra spíš asi by mohl mít. Ta infra asi jako, nevím, jestli by se to tam vešlo. Každopádně, já vím, kam by se vešla sauna. K Péťovi na balkon, takže pojďme se složit. Já jsem chtěl mít doma saunu. Já nechci sauna, to říkal, pamatuješ si to. Jo, jo, Janko, jenomže Janko, tvůj mládenecký byt už není co býval a tam už sauna nebude, tam bohužel. Tam už vévodí Denča, takže ty už seš Péťo. Saunu ne, to je hrozný. Pojďme peklo. Se složit a uděláme saunu u Péťi na balkoně, on ho má stejně kovnu. Já nechci saunu, já ji nesnáším. Ale my chcem. Já jezdím ty ten balkon. Ty ten balkon tam dát výřivku. Pojďme tam dát. Se odstěhuj se už do prdele. Ale výřivka je k hovnu. Já tam chci grilovat. Peťo, ty by se celý den, ty by se celý den a noc nemil a pak bys šel do ty výřivky před náma tam vymej ty koule. Jak jsme se tady o tom bavili a my bychom pak šli se do ty výřivky. Jo no, to bych udělal. Takže vlastně sauna, co řekl Janko, je dobrý point, jenom třeba mě to v Plzni trošku triggeruje, že nemám jakoby nic pořádného v okolí. Že já, když bych chtěl, tak já musím jít přes půl města prostě tam, tak to máš ty víš co zabitou. Ale obecně můžem říct wellnessy nebo takhle, super, jo. Že? Strašný relax. Top jak svíň. Takže naučit se relaxovat, to je dobrá věc, to je skvělý. Ale podle mě pro hodně lidí hrozně těžký zrelaxovat právě bez toho, že by si dali nějaký alkohol, nebo v některých případech si třeba zahuli a podobně, že pro hodně lidí je hrozně těžký se přirozeně dát takhle jenom do toho čilu. Jinak dobrý je vlastně, ty jsi mluvil o té sauně. Otužování vlastně a sauna to jsou... Taky, to jsou dva nejlepší způsoby na přirozenou relaxaci, co znám. Když někdo dělá vlastně otužování a nedělá saunu, vlastně, tak dá se říct, že to vlastně jakoby podobný. Kdykoliv, kde funguje ta termoregulace nějakým způsobem takhle brutálně, to je strašně relaxační. Tak je to skvělý. A nejlepší je kombinace. To je právě nejlepší. No já právě přirozený věci na relax znám právě jenom zimu, teplo a dechovat cvičení. To je jediné, co znám, že mě fakt jako dokáže jako úplně uklidnit. Yes. No k tomu, to je dobrý věc, dechové cvičení jsou taky skvělý. To je taky bomba věc, takže na praktikování nějaký jako meditace, sklidnění a všechno je to skvělý. I na zvýšení výkonnosti, okysličení krve a tak. To je top. Jako kombinace sauna ledově. Já bych chtěl poprosit, vy nám teďka napište, co vám zlepšuje život, samozřejmě do komentářů. Je dobrý, že bychom si mohli teda někdy dát díl na biohacking, mohli bychom tady probírat, jak, nebo vlastně nějaký sexuální věci, jak na stereotyp, nebo jak proti tomu bojovat, můžeme nějaký odborníka sem pozvat. Chcete ještě nějakého dodat, nebo už ukončíme dnešní epizodu? Podle mě ještě je důležitý. Můžeme zavolat i Sizu a mít epizodu prostě. O sexu. To jsem tady. Pavlis. Je to skvělý. Sorry. Můžeme zavolat pornoherečku a mít epizodu o sexu. OK. Ta Míša by možná přišla. Mohla by být kontra, jakože by mohl být ten sexuolog a naproti ta pornoherečka, chápeš? To by byla polarizace. Ten jeden řeší ty vztahové věci a ta druhá, ona řeší, že uspokojuje jenom ty lidi bez toho. Že se na ní koukají, ne? Tak je to uspokojuje bez toho. To bylo dobrý. Nekoukáš se na porno, protože miluješ tu pornoherečku, Peťo. Ne? Je to vždycky přišlo tak divný, jak jsou ty, jako ale vždycky, ty fanoušci, jako prostě, to jsou moje, prostě, herečka, když má fanoušky, tak ty si o něj tu pronajdu. Jinak, hele, přátelé, to je dobrá věc. Co to bylo? To je dobrá věc, já jsem říkal smích a zábava, pojený je to s tím, ale já jsem jako vybral rodinu, přátelé, že to jsou ty automatické věci, ale to dobrý, přátelé mít je důležitý, to ti určitě zlepšuje život, doufám. To je jasný. Vy mě zlepšujete život určitě. Dneska jsem měl dobrou vanu, víš co, takže to zlepšilo mi to život určitě. Ano, studená voda je zdravější. Takže kdo neviděl pondělní video Anabolic Horse, tak si koukněte, abyste věděli, o čem Peťa mluví. OK? A dejte tam ten odběr, okay. To nám taky zlepší život. Když je vaše práce a váš koníček, to vám taky určitě zlepší život. Že? Jsme řešili. Když nejste zaměstnaný a pracujete spíš sám na sebe, to vám taky trošku zlepší život. Jinak budeme vlastně mít i jednu určitě, epizodu, jak dělat, co vás baví. Jak koho? V jakýmkoliv směru, ať je to práce, zábava, cokoliv, jak to vlastně najít, jak k tomu dojít vlastně v životě, protože spousta lidí to třeba najde až v pozdějším věku, nebo to nikdy nenajde, že jo.
takže to bude taky docela zajímavý. No, já vám děkuju za dnešní díl. Děkujeme, dneska to bylo super. My taky děkujeme. Já jsem rád, že jsme si popovídali. Než někdo bude hodnotit samozřejmě podcast a tak dále, tak bych jenom ještě chtěl říct, že spoustě tím to nedochází. My si tady takhle povídáme v pěti lidech společně, ne jakoby z diváky, jo? Že my tam nemáme tu zpětnou vazbu od vás, když točíme tady ten podcast. Takže kdyby náhodou jsme neřekli nebo se nebavili o tom, o čem vy si představujete, že bychom se měli bavit, protože my se tady bavíme jako přátelé za mikrofony a vlastně vy to vidíte až zpětně, spoustě lidem to jako nedochází. A ten podcast stříháme, děláme pauzy, stříháme, chodíme čůrat, všechno. Takže vy nevidíte v kuse prostě teďka dvouhodinový záznam, je to delší, je to prostě stříhaný. Samozřejmě jenom chtěl dodat, nečura. Protože nikomu, ani nekaká. Nikomu nedochází vlastně, že to netočíme non-stop, že vlastně není jako non-stop kamera. Ty kamery se vybíjejí, musí se měnit baterky a tak dále. Sonky, víte co? Ty jsou prostě best. Ale jsou dobrý. Tomáš by dneska mohl mluvit, když chtěl přetáhnout dato z té sonky do kompa. Měl tady nervy, takový nervy, on to tady rozmlátil. To je dlouho. Tak jo, za 14 dní se vidíme zas. Přesně tak. Tohle byl fantastický podcast číslo 7 na téma, jak si zlepšujeme život každý den, čím, kdy, jak a takhle. Tohle byl Honza Krasinský, Sapče Doležalová, Pavlis Vacek, Péťa Brunner a tady Jánko. A ještě a nám zlepšete život, takže ggboost.com/kotbender. A jinak jsem chtěl říct, to utíká hrozně ten čas, když už je 7. podcast. Říkám, my už skoro 4 měsíce děláme ten podcast a ještě nemáme ten silver button. Takže že jsme začali tyhle nedávno. No? Přijde jsme začali nedávno, já chcípnu za pár let. No, jak, ty boostry, jak utek ten čas, že jsme rok měli studio, než jsme začali dělat podcast. Já nevím, jak to uteklo, prostě je to hrozný. Tak a to bych chtěl říct, fantastickýcamp.cz. Vlastně za týden tam uvidíte, bude přihlášení, registrační formulář 19. až 22. 5. Se můžete těšit. Co chci říct, Anzi? Jenom pojďme to říct, protože já jsem dával otázky na IGčko a mě se na to ptá tolik lidí, že já to vůbec nechápu. Takže fantastický kemp bude na fantastickýkemp.cz, takhle jak to slyšíte, fantastickýkemp.cz. Tam bude přihlašovací formulář se všema podmínkama a tak dále. A hnedka vlastně v zápětí na to se spustí Svegli v e-shop, kde budou všechny produkty a tak dále. Ten fantastický kemp se musí oddělit od toho, protože tím, že je to hromadná akce, my tam musíme splnit spoustu věcí ohledně covidu, reversu a takovýhle věci, což by se prostě je lepší udělat samostatný e-shop se všema těma formulářema k tomu, který vlastně stvrdíte tím, že se přihlásíte. Mějte se krásně, díky moc, že jste sledovali, můžete nás poslouchat i na Spotify, nezapomeňte na hodnocení a odběry, to jsme všechno řekli. Rozlučte se, přátelé, řekněte nějaký poslední slova. Čau, děcka, já už to rozvádět nebudu. ggboost.com/kotbender. Sorry, já potřebuju prostě love mít spokojený život. Aby ses mohl dál trýznit a stávat na budíky. A prostě na díky tomuhle vlastně, ale můžu žít ten špatný život. Miluju to. No tak právě teď si je hodně namotivoval. No právě, že lidi, pokud milujete noc, tak si dejte ústrys. Já myslím, pokud nikomu rádi nížíte. Ale teď mi psali, že jsem se zlepšil ve Warzonech, takže to je díky tomu taky. Ono to nemůžu zlepšit. Ale to je, protože hraješ bot lobby. Tak. Ty hraješ bot lobby, vole. Sami rozluč se. Já spěchám, takže mějte se krásně. Pa, pa. Děkujeme. Ne, to bylo delší, než to, co říkal Janko. Lidi, mějte se krásně, neserte na svý životy a nás taky neserte. A pozor na stereotyp. A Sabin, tak, pozor na stereotyp. Sabin, navlikni ty bikiny, ještě se jdeš fotit na ten fantastický. No právě, tým. Já vím. Pozor na stereotyp, proto videa už nevycházejí v pondělí, ve středu a ve čtvrtek. Úplně dáme random dny. Prostě vy nebudete vědět, kdy to video vyjde, prostě někdy vyjde. A když nevyjde, tak vyjde někdy jindy. Počkej. Pavlis, já se tady v tom studiu objevím úplně náhodně a neřeknu, že kdy. Přesně tak. Ale já vám neřeknu, kdy se bude točit podcast. Prostě tady rozsvítíme, prostě zapnem a kdo tady bude, tak tady bude. A je to tak. A proto videa nejsou nikdy v 8, protože na to by byl stereotyp, aby byste tam koukali. Takhle nikdy nevíte, kdy přijdou. Kolik bylo video v pondělí? To bylo v 8. No tak. Ale za bourám stereotyp. Ale někde přesně 8. To nikdo nečekal. Ale právě rok předtím nebylo, takže to nikdo nečekal. No, víš co? Takže v 8 nikdo nebyl na YouTube. Až budeme dělat, až bude Hans dělat 95% práce a já jenom 5%, tak bude všechno včas. Vždycky. Přesně. Hezký den. Ahoj. Tak nic nebude.